Ahoj, já jsem Jirka. Ahoj, já jsem Lukáš. My jsme s Lukášem dali dohromady takový projekt, kdy se každých 14 dní jeden z nás připraví povídání, přednášku, rozhovor o nějaký zajímavý knížce. A dneska je na řadě Lukáš. A ještě než se do toho pustíme, jenom vás poprosím, jestli byste nám tam někdo do komentářů napsal, že to v pořádku běží, že nás slyšíte, vidíte, kdyby v průběhu byly jakýkoliv technický potíže, tak to prosím napište do těch komentářů. A tak. Můžeš se Lukáši představit? Tak, já vás zdravím, přátelé. Jmenuji se Lukáš Karas. Dlouhodobě se zajímám o psychologii, filozofii a různé humanitní vědy. A po současné době přednáším o snech, vedu kurzy. Zároveň vedu kurz Pantheon duše, což je kurz archetypální psychologie, inspirovaný Jamesem Hillmanem a zároveň vedu psychoterapie taky. A pro dnešek jsem si připravil knihu Existenciální psychoterapie od Irvina Yaloma. Takhle ukážu obal. Já tam dám i takhle, aby to bylo vidět pořádně. Aha. A musím teda jako především tu knihu hrozně pochválit, protože to je přesně jako typ knihy, který bytostně miluju, protože to je na 500 stránkách neuvěřitelně obsáhlý dílo, který pojmenovává jako obrovské množství jako faktů, skutečností, jak z každodenní praxe psychoterapie, tak z oblasti filozofie, a je to takový mohutný, monumentální dílo. Spíš taková učebnice. Tak, takže doporučuji vřele, určitě stojí za to si ji přečíst. Tak jo. Hele, ještě než se to pustíme, já se taky představím. Já jsem Jirka Hocker. Zabývám se svojí profesi, nazývám průvodce sebepoznáním. Vozím skupiny lidí do Peru, do Ekvádoru za prací s medicínou, za šamanama, za sebepoznáním. Dělám různý semináře tady v Čechách a nebo pořádám přednášky sám, nebo teďka i společně s Lukášem. Přesně. Kdybyste v průběhu toho povídání měli jakýkoliv dotazy, tak to pište dolů do komentářů. Já na to občas mrknu, přečteme to a budeme se snažit odpovědět, jak to půjde. Jo, a ještě vás poprosíme, kdybyste chtěli, tak nějakou odměnu pro nás je naprosto dobrovolná, nám můžete přispět jakýchkoliv peníze, tady na odkazu energiezemě.cz/přispět. Moc vám za to děkujeme. Děkujeme. Jestli zde přispějete, je to úplně v pořádku. Tohle video pak bude i zhlídnutí vlastně zpětně, takže kdybyste teďka už chtěli jít spát, nebo já nevím co, tak to budete dokoukat klidně později. Akorát nebudete moc klást otázky a my vám na ně přímo nemůžeme odpovědět. To je jiná nevýhoda. Tak. Tak jo, já vás ještě tak poprosím, mohli byste občas smrknout a upozornit, kdy tam, my tady máme totiž ještě živý diváky, občas kouknout, aby tam byla nějaká otázka, tak mě upozornit. Tak jo, ty už jsi teda říkal, Lukáši, co jsi připravil. Aha. Za knížku. Co všechno tam vlastně najdeme, co tam je? Tak důležité je si uvědomit, že ten Yalom se pohybuje na pomezí filozofie a psychoterapie nebo psychologie, což je mně vůbec hodně jako blízký téma, protože jako filozofie jako byla první oblast, se kterou jsem se seznamoval, jako ještě předtím, než jsem vůbec jako začal studovat psychologii. A zjistil jsem, že jsem se jako nějak navrátil jako prapůvodu, prvopočátku. Miloval jsem vůbec jako existenciální psychologii, jako Jasperse, nebo Camuse, Sartra. A vůbec třeba Jaspers pro mě byl jako hodně klíčový, třeba jeho kniha Mezní situace byla úplně úžasná. Jako Nietzscheho třeba miluju. A to v podstatě jako se nějak probítá vlastně jako do mý současný jako psychoterapeutický praxe a vůbec jako do toho jeho přednáším. A nějakým způsobem vždycky to jako, tak nechci jako prolnout vlastně jako na pomezí jako mytologie, filozofie a psychologie, přijde mi to takový jako hutný nějak tohleto jako vyjádřit. Takže já jsem si připravil tady tuhletu existenciální psychoterapii a ta existenciální psychoterapie v podstatě jako stojí na čtyřech základních kamenech.
Jo, jsou to asi jako 4 existenciální témata, se kterými se setkává každý člověk a nějakým způsobem na ně jako bytostně odpovídá. Je to smrt, strach ze svobody, potom úzkost osamocení a ztráta smyslu života, nebo vůbec jako smysl života. Jo, takže možná bychom mohli začít tou smrtí. No. Máš nějakou otázku? Ty jsi mi tady poradil, ať si tě zeptám, co vlastně mi k té smrti řekneš. A já ti k ní řeknu takový vtip právě. Jo, vlastně, je to tak, je žena, která najednou jako padne muž na ulici a teď jako žena křičí, prosím vás, je tady doktor. A teď on okolo jde jako člověk a říká, já jsem doktor. A ona, prosím vás, tak ho zachraňte. A říká, ale já jsem doktor filozofie. A říká, no tak to umře. A on jí odpoví, no všichni umřeme. Takže jako tolik úvodu vlastně jako ke smrti, jako přátelé, všichni umřeme. Je to velmi nepříjemná situace, myslím si, že v současnosti se s tím konfrontujeme jako hodně nablízko. A myslím, že to právě jako i zapadá jako tohleto téma jako k současnosti, jo? Protože tady protože jako všechno to, co se jako v současnosti děje, jako vyvolává přesně jako střet jako s touhletou základní existenciální úzkostí, jo? Jak se smrtí, se svobodou, vlastně jako se samotou a jako vůbec ztráta smyslu života. Jo? Vůbec jako vemte si, vlastně jako, že v okamžiku, vlastně jako, když se jako rozsype systém, vy najednou jako v tom systému, že do té doby nějak v tom systému fungujete, takže máte vytvořený určitý jako mechanismy úniku vlastně jako před tím, ale základníma otázkama. Jo? A teď najednou, vlastně jako, když se to rozsype, vy zůstanete sami v karanténě, což se stalo třeba mně v březnu, že najednou jsem jako vypadl z toho tempa, kdy přednášíš, vlastně jako nějak jako terapeutuješ a tak, a najednou jako stojíš sám, už třeba ten týden doma, a říkáš si, Lukáši, ale jako co jsi jako bez toho, když tohle neděláš? A najednou se jako dotknete jako tí základní úzkosti toho, jakože jako mimo to jako se setkávám fakt jako s tou hlubinou té existenciální otázky, samoty, strachu ze smrti, svobody a tak dále. Jo, to, že jako je to něco, vlastně, jako, co prožívám v současnosti všichni a je to velmi, jako, velmi nepříjemný. Jo, takže možná i proto se jako tahle ta knížka teď hodí. A začneme právě tou smrtí. Jo. Ta smrt vlastně, to je něco, co si úplně běžně jako nepřiznáváme. Že jo. Navíc žijeme ve společnosti, která smrt jako vykázala. Vlastně, že jo, jako vůbec jako, to jako představa toho, vlastně, že jako maso jako pochází ze zvířat, to už je skoro jako zapřený téma. Že jo. Jako myslíme, že vlastně, jako maso roste v mrazácích jako skoro dneska. Že jo. A takže jsme odsunuli vlastně, jako to téma smrti, smrtelnosti úplně mimo. Lidi umírají že jo, vlastně, jako v nemocnicích, že jo, vůbec jako nevidíme to smrt každodenně, jo, takže to je možná vlastně jako i ten blud, který si ta sama jako společnost vytvořila sama o sobě, aby si tohleto téma zapřela. No a když jako začnu od začátku, tak tady ten Jalom se zmiňuje o tom, jak ty děti, vůbec jako jak děti vůbec se setkávají a vnímají smrt. Jo. Já když jsem se jako nad tím zamýšlel, vůbec jako než jsem tuhle tu kapitolu četl, se říká, tyjo, jako děti vlastně jako fakt jako vnímají jako takhle, jako mají to pojetí smrti. A sám jsem teda o tom pochyboval, jo. A protože když jsem jako se ptal Barborky, jako jak vnímá smrt dědečka třeba, tak jako by se jí to nedotklo, jo. Ale to on říká vlastně jako, že je fakt jako mylný předpoklad, protože není teda těch studií úplně mnoho, ale ale i tak jsou jako docela jako vypovídající. A řekněme vlastně jako, že jako 90% úzkosti jako dětí jako se téma jako týká tématu jako nebytí, jo. Mm-hmm. Když vlastně jako hovoříme o smrti, tak ta základní existenciální úzkost je úzkost toho jako z té nicoty, nebýt, jo. Mm-hmm. A tohle je vlastně jako něco, co se jako týká pravděpodobně i toho vývoje, jo, když se jako strukturuje to já, jo, to já se nějakým způsobem, řekněme, vymezuje vůči nevědomí, jo, ty chaotické síly toho nevědomí vlastně jsou natolik silný, vlastně jako, že to dítě si musí stavit různé obrany vůči tomu nevědomí, ale zároveň to taky znamená vlastně jako, že ono jako se bojí právě toho upadnutí do toho nebytí. Jo, to téma jako toho nevědomí, upadnutí jako do té smrti, to se furt objevuje třeba v různých snech, jo, ty děti různě o tom přemýšlí, jo, i když se třeba o tom tolik nemluví, nebo oni o tom tolik nemluví, tak vlastně jako stejně vlastně jako jsou neustále jako plný úzkosti právě z toho jako nebytí. Jenom jako napadá, že vlastně spousta náboženství nebo víry tvrdí, že po smrti není nebytí, aha, ale nějaký další život, peklo, nebe,
cokoliv. Ty děti vztahu, můžou, dokážou se nějak tomuhle vztáhnout, nebo? Jako takhle, když jsem četl třeba Campbella, tak on hovoří o tom, že to stádium jako primitivního vědomí nějakým způsobem nemělo úplně pojetí smrti jako takový. Jo? Že tam existovalo něco, kdy se tahle ta smrt spíš popírala. A... Teďka jenom říkáš primitivní období ve smyslu jako... Jako člověk nebo dítě? Takhle, jakože mnoho psychologů jako se shoduje na, jako na tom, že to vývojový stádium dítěte nějakým způsobem odpovídá i té, jako řekněme, té jako pravěký době, nebo řekněme tomu prehistorii. A že někteří jako psychologové vychází z toho, že stejně jako ten primitiv jako popírá tu smrt, jo, a věří vlastně jako jenom to stěhování těch duší, jo, že odchází jako kamsi jako do toho zásvětí a tam je jako pán zvířat, ten ty jako zase ty duše jako posílá zpátky. Takže by to mělo být nějak podobně s tím dítětem, jo. Já si osobně jako nemyslím, že to tak jako musí být. Navíc vlastně jako tady ty jako studie vypovídají, že ta úzkost je poměrně velká. A tady bych možná vlastně jako řekl, že to možná jako souvisí taky, jako, že ten strach ze smrti, z toho nebytí, taky souvisí vůbec jako s egem jako takovým. A tady bych jako doplnil možná toho Jaloma právě vlastně o buddhistickou jako poučku, kdy ten Chögyam Trungpa hovoří o tom, že jako struktura ega, nebo vůbec ego, slouží k tomu, abychom si neuvědomovali to, že neexistujeme. Jo, že to je svým způsobem. Že tady to musím uvědomit. Ano, že tady... Jako, že tady ego je k tomu, abych... Abych nepoznal, že neexistuju. Jo, a tady spíš to není o tom, že neexistuju. Jako, že tady jakýsi vědomí je, ale spíš jde o to, že není jako pevná identita. Jo. A toho svým způsobem se to jako ego děsí. Jo? A teď jako nakolik se tady jako prolíná ta smrt jako skutečná a nakolik jako smrt ega, to už je otázka. Jo? To tady Jalom nezodpovídá, ale věřím tomu, vlastně jako, že ta úzkost té smrti z toho nebytí jako pramení taky vlastně jako s tím jako z té ztráty vlastně jako toho té jáskosti možná. Jo? Takže to je jenom otázka moje jako do placu. Nicméně vlastně jako důležitý je to, že ten Jalom hovoří o tom, že to je úzkost ze smrti, jo? Že to není strach. A to úzkost je právě z toho, jako, že nebudeš, ta nicota. A Kierkegaard hovoří o tom, že jako ta úzkost má tendenci stát se jako strachem. Jo? Proč? Třeba ten Jalom tam vysvětluje, že když jel na letiště, kde potom měl letět někam na nějakou přednášku, tak po cestě havaroval, malem tam zemřel. A byl pozoruhodný, že ho vyzvedla sanitka, ošetřili ho, on za chvilku seděl v letadle a za chvilku zase přednášel. A říkal, to bylo neuvěřitelný, já jsem jako malé umřel, ale jako za chvilku se stejně přednášel. Jo, takže tam došlo jako mohutnímu popření smrti, pravděpodobně. Ale on to, co pozoroval, že za pár týdnů se začaly objevovat ohromný strachy. Strach z toho, že ho třeba opustí manželka, nebo že napíše špatnou knihu. A on říká právě, že tohle nějakým způsobem funguje, že úzkost je jako nějakým způsobem to nemůžeme nějak uchopit. Jo? Vlastně jako je to něco, co nemůžu nějak s tím pracovat. A proto vlastně... Jako existuje nějaká nejistota prostě? Strach z nejistoty? Taková jako základní nejistota. Jo? Z něčeho, vlastně jako, co může přijít kdykoliv v podstatě. Jo? A teď on, já nevím, no, tak jako úzkost, že to říká hezky Standa Komárek, vlastně jako, že bytí je riziková, že jo, jako jenom nebytí je jistota, že jo. To. No jasně. A na to už je pozdě. Přesně, protože když jako v podstatě to přežedeš, tak jako můžeš si ohrožený kdykoliv, jo. Můžeš vyjít na ulici, můžete trefit meteorit, že jo, i když je to naprosto malá náhoda a tak dále. A když se na tyhle ty úzkosti ujedeš, tak se fakt úzkostníš až natolik vlastně jako, že nebudeš chtít vylézt z baráku třeba. A tady vlastně jako existuje jako taková sublimace, kdy jako ta psyché jako začne tuhle tu úzkost jako sublimovat a nějak se jako začne jako druhotně projevovat v různých strachách. Ale to už má ten účinek, vlastně jako, že ty strachy konkrétně, to je strach z něčeho, co už můžeš konkrétně něco řešit. Jo? Takže vlastně jakýkoliv strach, který já prožívám, tak se dá zredukovat na ten strach ze smrti. Základní úzkost, jako dá se to tak nějak, jako on říká, v podstatě to, co mi přijde úžasný, že tyhle ty čtyři základní aspekty ty lidský existence, nebo ty úzkosti existence, je stojí jako v základech v samotné psychoterapii, jako ve všech. Jo? Že, jo, když budeš hodně hluboko, tak se vždycky dotkneš buď jako smrti, jako samoty, svobody, nebo ztrátu smyslu života. Jo? A nad tím stojí vlastně jako potom jako ty druhotný vlastně jako v podstatě jako ta nadstavba. Jo? Jo. A
Jo, takže tady vlastně, když já jsem to právě pozoroval, když mi umřel táta, tak já jsem se setkal přímo, vlastně, že byl jsem u té smrti, že no, byl jsem tam a mě fascinovalo to, že jsem jako, tam jako došlo nějakému jako emočnímu vypnutí, úplně jako, tam nebyly emoce, nic jsem neprožíval a dlouho vlastně, jako jsem, jako kdybych tam skutečně jako něco popřel. Jo, ale potom se začaly objevovat různý divný strachy, jo, strach vlastně jako z toho a z tamtoho. Jo, a potom jsem si jako vysledoval, že tohle jo, byla ta příčina, jo, že ta úzkost jako přešla v ten strach k něčemu, co už jsem konkrétně mohl řešit. Že jsem byl tak blízko té smrti, že jsem si to ani nedovolil přiznat. Jo, takže to je zajímavý, že právě že ta úzkost přechází v ten strach. No a právě vlastně jako třeba ty děti v okamžiku, kdy se setkají právě jako nějakým způsobem jako se smrtí, jako třeba se smrtí bratříčka nebo se smrtí rodiče, tak tohle nějakým způsobem může otřást vlastně jako jejich existenci natolik, že se to později bude projevovat v různých psychických poruchách, třeba ve schizofrenii, že schizofrenici asi z 60% jako mají především jako v blízkém mládí nějaké setkání se smrtí, jako hodně nepříjemný. Mm-hmm. Jo, takže někde vlastně jako to může s tím korelovat, prostě jako, že jsou jako nějaké odhady. Nicméně to, co je jako důležitý, že existuje jako několik forem popření smrti. Jo. A nebo několik forem. Jsou dvě základní strategie popření smrti. No. Tušíš, jaký by to mohly být? Tak já si představuju, že prostě si hraju jako, že to není, že jo. Nějakým způsobem se od toho úplně oddělím, což mi přijde, že se teďka děje v té společnosti, kdy prostě lidi umírají v nemocnicích, zvířata se zabíjejí na jatkách a já s tím naprosto nepřijdu do kontaktu. Ano, ano, přesně, přesně. A to si myslím, že vůbec jako vyvolá tu základní existenciální úzkost jo, v současnosti. Že nejenom ta smrt vstoupila vlastně jako do našich domů, že jo. A je jako všude přítomná, že jo. To je něco, čemu jsme se bránili. A přesně, jako to s tím souvisí, protože jako strachu ze smrti, nebo vůbec jako smrti, jako přiznání si to, že jsem jako smrtelný, právě to souvisí s jedna strategie výlučnost a druhá strategie je, počkej, já to najdu. Výlučnost ve smyslu, že si myslím, že jsem nesmrtelný. Přesně, přesně. Jo. Výlučnost a splynutí. Jo. A jako ta výlučnost, to je vlastně to, co jako podstatně jako takový jako modus operandi jako naší společnosti, nebo je to vlastně takový ten velký příběh, který si sami o sobě vyprávíme. V podstatě jde o to, že ten Jalom to říká krásně, jako když umře jako nějaký blízký, no tak umřel můj blízký, no a to jako, ale ty jako řekneš dobře, jako člověk jsem smrtelný, na té vědomé úrovni si to přiznáváš, ale na té nevědomé úrovni, jako tam někde existuje jako nějaký přesvědčení o tom, že tebe se to netýká. Jo, jakože jako to není úplně jako moje jako záležitost, jo. A je to takový jako základní jako postoj vůči tomu životu, jo. Může to být jako tenhle ta strategie a to, že ty se jako vyděluješ toho z řádu té přírody, že se jako stavíš vlastně jako na to stvoření, že ty se jako něčím výjimečnej a smrt se tě nedotýká, jo. A je to jako velký tah vlastně jako k tomu jako spíš jakoby chopit se toho světa, nějak ho strukturovat, jako nějakým způsobem se ho zmocnit, vnutit mu svoji vůli. Jo, je to nějaký určitý, spíš takový hrdinský postoj ke světu, jo? Jakože, to říct, jo, myslím, že jsem tomu dobře porozuměl. Že ta smrt je něco, co se mi nelíbí, já to nechci, a tak se jakoby ještě víc upnu na tu realitu, která tu smrt neobsahuje a ještě víc pevně ji držím? Dá se říct, nebo se jako vytváří vlastně jako způsobem jako takový jako příběh nebo jako představu o sobě, že si jako něco nad tou smrtí, nad tím životem a smrtí, jo? Jako si... Já to... Jo. Možná... Jo, asi rozumím. Jo. Je to vlastně jako nějaký, ale tak já, když se jako sáhnu jako na svědomí, tak jako to je jako něco, co taky žiju. Jo, to jako to je moje odpověď jako taky jako na smrtelnost. Jo. Taká jako představa vlastně jako že vlastně jako přece jenom jako neumřeš, jo, jako vždycky se mi to potvrdí, když se vracím jako z dobrý párty, jako kde jsem si říkal, Lukáš, ty jsi to tam zase propařil, tyjo, ty jsi fakt nesmrtelný, jako tam si vždycky potvrdím svoji nesmrtelnost. A jako s tím jako odpovídá touhletou jako výlučností. Existuje jako jsou taky čtyři témata, které se to týká, jo. Kompulzivní hrdinství, jo. Třeba Hemingway, jo. Hemingway byl jako člověk, který se především s tím
jako s tím kompulzivním hrdinstvím se týká jako strach ze slabosti. Člověk má ohromný strach jako být slabej, mm-hmm, a tak neustále má tendenci se vrhat do různých projektů a nějakým způsobem posilovat tu svoji víru o té výlučnosti. Jo, takže ten Hemingway vlastně celou dobu, že jo, to byl fakt takový hrdina. On jako španělský války se zúčastnil, že jo, neustále španělské občanské války, neustále vlastně se vrhal vlastně jako z jednoho dobrodružství do druhého a tak blízko vlastně jako byl té smrti, že jako nějakým způsobem uvěřil tomu svýmu mýtu o tom, že se ho fakt jako smrt netýká. Jo, že v podstatě jako se bál té slabosti, až vlastně jako se vytvořil tu představu o tom, že vlastně jako nějak se jako postavil na ten řád toho běžného života. No a samozřejmě pro ně jako bylo nejtěžší okamžik, kdy začal stárnout. Když stárnul, tak vůbec jako ochabli mu síly a tak dále, tak jako přišla ta deprese, on už najednou nemohl žít ten svůj život jako toho hrdiny, že jo, ten mýtus o sobě. A taky vlastně jako se potom zabil, že jo. Mm-hmm. Jo? To je často vlastně jako odpověď právě jako na tu smrt. Jo? Na tu smrt je sebevražda, což je hrozně zajímavý. Jo? Že je to možná nějaký jako poslední jako pokus vlastně jako to mám pod kontrolou. Smrt držet jako jako pod krkem. Jo? Tak velmi zvláštní odpověď na tohleto. Potom, jo, a tady je jako hrozně krásná citace řeckého autora. Co mi strašně líbilo. Já si fakt jako v tom jsem se teda viděl. Jo? Autor, co napsal Řeka Zorbu, Kazantikas, tak tady v jednom řádku popisuje takovýho hrdinu, který právě inspiroval právě toho z Řeka Zorbu, to, co pronesl před smrtí. Jestliže za mnou přijde nějaký kněz, aby mě vyspovídal a udělal mi svátost, řekněte mu, ať se ztratí a ať mě třeba prokleje. Protože lidé jako já by měli žít 1000 let. To je geniální. Jo, a to jako tady vidíš vlastně jako tu výlučnost, vlastně jako, že si jako fakt nikdo jako víc než ostatní. Jo, ostatní umírají, to jako se to týká, ale mě ne. Takhle to zní jako naprostý nedostatek pokory. No jasně, to jako je, no. Chce si vědom, že tohle se jako mě i taky týká, jo? Vlastně jako, že ten strach ze slabosti, to je jako něco, co se jako řeším, jo? Vůbec jako, ano, přesně, jako nějakým způsobem být i obyčejný, jo? To je taky takový zvláštní jako strach, vlastně jako, že najednou vlastně jako by si, ano, najednou by si byl zase jako součástí vlastně jako toho běžného života, jo? Taky to zajímavý. Mně napadá teďka, že vlastně na tu současnou aktuální situaci, že se to dá vzít nejenom v rámci jednotlivců, ano, ale i v rámci té naší civilizace, no, přesně, která přesně. Přesně má jako civilizace, jako jeden organismus, má tady ten postoj. Ano. Ale když se člověk koukne zpátky na téměř všechny civilizace, tak všechny nakonec skončily. No to je fascinující, protože teď momentálně, že jo, jak říká Richard Tarna, Standa Grof a jako tyhle ty autority, tak říká, my procházíme skutečně jako transformačním obdobím, to je jako ten velký přestup, že jo, ta iniciace, která se podobá tomu hrdinskému mýtu, přesně, jako, že jako najednou jako ten hrdina jako se konfrontuje s tou svojí smrtí, že jo, umírá, jo, najednou si uvědomí, přesně, to je právě hrozně důležitý, protože ten hrdina jako nějakým způsobem je takový jako individuum povýšený vlastně jako na ten řád, věří právě tu svoji moc a tu jedinečnost, a on najednou se konfrontuje jako s běžnou smrtí a najednou pozná vlastně jako, že jako je tady vlastně jako něco, co ho přesahuje, na čem nemá moc. A tak jako přichází jako pokora, jo, ten hrdina zemře, že jo, znovu zrozuje se a rodí se král. Z toho je právě, jako, právě ta, pochází ta královská moudrost. Jo, že vlastně jako, tady nejsem já, vlastně jako, ten autor všeho možného, ale je tady něco taky, čemu se musím poklonit a čemu i možná budu sloužit. Jo, a to je jako náš příběh té civilizace. Že jo? Jako my věříme v ten hrdinský mýtus toho vlastně jako nadčlověka, že, jo? Že skrze technologii, že jo? Skrze vědu ovládneme tu přirozenost a vnutíme jí vlastně jako svoji vůli. Jo? A tohle vlastně jako je podstatě jako základní otřes toho paradigmatu. Že jo? Jak jsi to teďka řekl tady s tím, skrze vědu ovládneme svět a vnutíme tu svoji vůli. Mě to úplně připomínalo to, co jsi tady citoval, že jo, z toho Zorby. Ano, jo, právě proto jsem tady ten nejdůležitější, všichni padně teda prdel. No, já právě proto musím jako hodně kontrolovat jako to, co chci. Pokoru. Potom workaholic, taky jako taky jako moje i téma, jo, taky se v tom vidím, že se musím hodně jako zpřítomňovat, jo, že téma workaholika je to, že on jako věří vlastně jako neustálý pokrok, růst, jo,
že on ve skutečnosti jako nedělá nic jiného, než to, že opakuje furt to samý, ale on si myslí, že někam roste. Ale to, co je důležitý, že on se neustále musí zaměstnávat. Jo? Že jako okamžiku, kdy dokončí jeden projekt, tak mu hned automaticky myslí na to, aby jako přišel další projekt a zase se zaměstnal a tak dále a tak dále. A že pokračuje, on si myslí, jako, že pokračuje od jednoho jako bodu schodu k dalšímu a neustále roste. Jo? Ale ve skutečnosti on je v předběhu. Já jsem to třeba pozoroval u sebe, jo, že třeba, já nevím, děláš si jídlo, jo, a nejsi v tom, neděláš jídlo, už přemýšlíš nad tím, jak to jídlo budeš jíst třeba u dokumentu. Koukáš na dokument a už přemýšlíš nad tím, až se budeš osprchovat. Jo, a ty nejsi v té situaci, ty jsi furt vlastně jako o krok dál, protože být v té situaci znamená být právě odhalen té existenci. A je možný vlastně jako, že zrovna v tom odhalení, být tady, jako přijde právě ta úzkost. Co jsem, jako, co je smysl, vlastně, jako, co když umřu a tak dále. Jo? To je obrana, vlastně, jako, že ten jako, mysl furt se jako, posouvá dál, neustále se zaměstnává. Jo? Takže to je vlastně, jako, takový únik vlastně, jako, od toho bytí. Potom je téma narcismu, že jo? Tak to je to je vlastně ta výlučnost jako par excellence, že jo, vlastně jako sama jo, věřím vlastně jako ve svou teatrálnost, že jo, jako nějakým způsobem jako se stavím kolem sebe, že jo, jako druhý lidi jako divadlo, vlastně jako potvrzení vlastně jako mý existence. Jo, že tam možná vlastně jako tak jako že v té narcistické poruše osobnosti je taky možná jako to on je tam vůbec jako základní spochybnění, protože on je to tak hluboká porucha. Že ten člověk možná ani sám není přesvědčený o tom, jestli vůbec existuje, jestli vůbec je, jo. A tak možná vlastně jako proto furt potřebuje jako to potvrzení, jo, čímž třeba souvisí to, že dívej se na mě, jo, okamžiku, kdy na mě třeba druzí nemyslí, vlastně jako existují vlastně, to jsou takové jako, taky úzkosti, jo, že pokud vlastně jako mi třeba jako nelajkují lidi, jo, nebo mě nepotvrzují vlastně jako neustále jako něco, jo. Jako jestli náhodou vůbec, jako jestli jsem, protože ten člověk jako nemá vlastně spojení s tím středobodem. Jo, takže jako narcismus je jako taky. A čím si toho vlastně, jako, to je taky, že jo, hele, jako, my jsme kompulzivní hrdinové, že jo, to naše civilizace, furt jako, musíme jako překonávat sami sebe, že jo, něco furt jako být vlastně jako nad tím stvořením, jsme workoholici, že jo, furt vlastně jako se zaměstnáváme, no, že jo. No to mi jde celá ta civilizace. Přesně, narcismus je jako, prostě jako typický jako příklad vlastně jako sociálních médií, vlastně jako furt vlastně jako někdo musí potvrzovat to, že existuju, jo, že jsem dobrý, nebo vůbec jako, že jako mám nějakou hodnotu. A agrese a moc je další odpověď na tu jako to tý výlučnosti. A to, že třeba jako vypozorovali ty psychologové, že lidi, co třeba se dají do armády, jo, tak jako jejich to je odpověď, že oni kontrolují tu moc, jako teda tu smrt, jo, tím, že vlastně jako jsi tak jako blízko, že jsi disciplinovaný, že jako ovládáš ty techniky smrti a tak dále. Takže jako nějakým způsobem jako máš nějaký falešnou představu o tom, že tu smrt můžeš ovládnout. Jo? A nebo potom agrese v tom smyslu, já jsem to úplně nepochopil, jo? A vám tady jako něco, ten Kierkegaard píše v tom smyslu, že ne rank, o to rank, a říká, že ten člověk, který zabíjí, jakoby vykupuje svůj vlastní smrt. Když vykořisťuješ, vlastně uplatňuješ někde nějakou moc, jakoby prostě jako vykupuješ nějak tu svoji smrt. Úplně jsem to přesně nepochopil, ale že jako dáváš smrt za smrt. Něco takového v tom smyslu. A akorát problém je ten, no, že vlastně jako ta výlučnost jako vede k úzkosti ze samoty. Jo? Protože a to je vlastně jako přesně jako něco, co se mě taky týkalo. Že v okamžiku, kdy v podstatě vlastně jako se stáváš sám sebou, individuuješ se, naplňuješ vlastně jako to, čím jsi, stáváš se člověkem, tak se taky odtrhuješ vlastně jako od toho, s čím jsi splýval, s maminkou, s rodinou, se společenstvím, protože jako nějak tě jako vede, buď je to kompulzivní, že jo, vlastně jako je to nějak jako nezdravý, anebo stejně i když vlastně jako nějakým způsobem jdeš tou cestou té jako individuace, tak stejně vlastně jako se setkáváš s osamělostí a úzkostí právě jako z té samoty, jo. Protože ty se najednou jako vyděluješ jako mimo ten řád, vlastně jako jestli způsobem se jako vyděluješ vlastně jako i mimo to společenství. A ty s tím souvisí potom jako další problémy, jako strach ze samoty, jako nejen strach ze samoty, ale vůbec jako ztráta smyslu života a tak dále. Takže jestli tomu dobře rozumím, že člověk tak jako se odráždí od jednoho k druhému, sice
jakoby utekl před smrtí pomocí té výlučnosti, ale skrze tu výlučnost narazí na tu samotu. Vlastně. Přesně. Takže stejně jako nemáš klidu. Přesně, jo, že někde jsem to četl, takový citát, že sláva, že čím slavnější jsi, tak vlastně se stáváš sám, nebo něco takového, jo. Že myslím, že to je jako často jako případ jako těch jako slavných osobností, takových těch hereček a tak dále, jo, že vlastně jako oni fakt jako se někdy jako vydělili, jako stali se jako nějakou jako personou, ale vlastně jako jsou v tom úplně sami, jo. A potom jako přichází ta deprese a tak dále. Ale myslím, že to s tím taky souvisí, no. A potom je právě jako, potom je splynutí. A to vlastně jako zase souvisí s tím, je vůbec jako to téma smrti, jo, jako téma smrti, jako úzko ze smrti, jako souvisí taky jako se strachem ze života. To je strašně důležité si uvědomit. V podstatě vlastně jako jak ten kompulzivní hrdina, workoholik, narcista, agresor, tak i ten člověk, který jako se snaží splynout, tak on vlastně jako pořádně nežije. Jo. Protože pokud tady to krásně píše, já to přečtu. Paul Tillich prohlásil, že neuroza je způsob, jak se vyhnout nebytí tím, že se člověk vyhne bytí. Ernest Becker v podobném duchu napsal, ironií lidského údělu je, že nejhlubší potřebou je zbavit se úzkosti ze smrti a zániku, avšak samotný život tuto úzkost probouzí a my se tudíž musíme plného života vzdát. Jo, že pochopil jsem to dobře, že to je takový ten stav, kdy jak kdyby něco prožívám, ale nepočítám to, že se to nepočítá, že to je teď třeba se jenom připravuju na to, až budu dostudovaný třeba. Mm-hmm. Takže to, když studuju, tak se to nepočítá. Takže vlastně to nevnímám, jako že bych úplně žil. Jo, je to taková jako technika svým způsobem, že v podstatě jako žít ten život znamená jako permanentně se konfrontovat vlastně jako taky jako se smrtí, jo. A kdykoliv může skončit. Prostě. Přesně, jo, a to nemusí jako souviset jenom smrt jako taková, ale vůbec to, že něco končí, že jo. Jako protože mám strach vlastně jako z toho, že bych byl opuštěn, tak ani vlastně jako nezačnu vztah, jo. Nevím, mám strach, že bych neuspěl, tak radši ani nebudu vlastně se o to pokoušet, jo, a tak dále, jo, že tam je spoustu takových, takže ten člověk vůbec než aby vlastně jako případně jako přišel ten konec, jo, a vůbec tím, že jako ten život začne jako plně žít, tak ví vlastně jako, že se taky jako přibližuje tomu naplnění, jo, a bude vlastně jako jednou muset splatit ten dluh za ten život tou smrtí. A tak vlastně jako se začne jako vyhýbat právě tomu životu. Jo, takže ten člověk v podstatě jako není živý ani mrtvý. Jo, prostě jako, jako v čemsi, co je takový jako svým způsobem útěkem, jo, před tím všem. A právě takový jako základní útěk, jo, je jak ta výlučnost, tak splynutí. A ta splynutí prostě jako znamená, to jsou prostě jako ty závislostní vztahy třeba. Jo, splynu s tím druhým, uteču se do něj, jo, budu vlastně jako právě, budu ten obětí, katem, zachráncem, třeba co jsme tady minule probírali, že prostě to je úžasný útěk, že jo, vlastně jako před životem. Jenom se tak zapletu vlastně jako do nějakých jako vztahů, čehosi, jako různých závislostních. To je možná i ten workoholismus, kdy... Ano, ale to jo, už... Jo, že vlastně se stotožním s tím, já jsem tady, nevím co, právník. S tím se identifikuju, to naplňuju místo, abych žil ten svůj život vlastně. Jo, ale tady jde o to vlastně jako, že ten člověk, co je tu výločností, tak jako míří na tu individualitu. Mm-hmm. Zatímco ten člověk, co splývá, tak ten jako míří vlastně jako do toho kolektivu. Jako rozpustit to já, prostě jako... A jo, že tady ta výlučnost je, že to já je prostě jako něco fakt hrozně mocného, co jako přesáhne tu smrt. Jo. Zatímco to splynutí je prostě jako takový jako sadomasochistický vztah, jo. Prostě jako stanu si konformním, takže prostě jako budu vlastně jako mluvit, vyjadřovat se, vypadat jako všichni ostatní. Budu vlastně jako pasivní a nechám se vést svým rodičem, nějakou autoritou, jo. Takže teda naplním nějakou představu o tom, jak to mám dělat, abych se vyhnul té smrti? Vůbec jako zalezu si jako od toho života, od toho jako stát v tom centru vlastně jako svý vůle, jednat ze svého středu, žít, jo. Tak prostě jako by tohle jako já úplně odsunu, protože když ho odsunu, že jo, tak se jako potom nemusím o tolik týkat to já, ta smrt, že jo, toho. Aha. A podstatě vlastně jako přivlastním si vlastně jako třeba vůli někoho jiného, nebo stotožním se vlastně jako s přáním jako okolí třeba nebo něčím takovým.
o sebe obětování. Já bych ti jako nerad, naročil nějakou linku nebo tak, a mě to úplně jako souvisí s těma vlastně dalšíma zásadníma otázkami, který jsi říkal, s tou svobodou. Ano. A smyslem života. Ano, to, přesně. Jako to se všechno tam... To se všechno krásně jako nebo to je doplňuje. Přesně, že to přechází v jedno druhé. Jo? Jedno, masochismus třeba, nebo sexuální nutkavost. Jo? Tak fascinující. Jo? Jako utíkám se vlastně jako do nějakých jako sexuálních vztahů, abych hlavně se jako neoddělil, abych najednou nebyl já, jo, kdo umře, jo, nebo to ten, kdo ponese tu odpovědnost za ten život a kdo ho žije a kdo je vystavený té smrti. Jo. Takže furt vlastně jako utíkám, jako kdyby se snažil furt vlézt jako do té maminky a zpátky do toho bříška. Jo, a takže tohle, a říká vlastně, jako to jsou jako dva extrémy, jo, ta výlučnost nebo to splynutí, ale my se v podstatě jako pohybujeme jako, jako po takové spirále, jo, že se vydělujeme a splýváme, jo, že ten individuační proces jako v tom zdravém vývoji je to tak, že se prostě oddělíš třeba od rodiny, jo, je nějaká fáze, vlastně, kdy třeba bydlíš na intru, třeba, takže už jsi se stal vlastně jako víc sám sebou, ale zároveň vlastně jako ještě tam máš třeba tu skupinu těch přátel, jo, potom třeba se přestěhuješ vlastně jako s kámošem a vlastně jako do jakého spolubydlení a potom třeba bydlíš sám, jo, a jde to nějak postupně, ale třeba mně se teď stalo to, že přesně, že já jsem jakoby splynul s tou Plzní, už jsem tušil, že tam jako svým způsobem jsem tak jako zahrabaný, jo, že už mi to tak trošku zúzkostňuje, že to je pro mě taková trošku jako malá smrt. Říkám si, to je fakt hrozný, jako. A ty víš, Lukáši, že máš strach z toho vlastně jako vykročit mimo to, protože tam je to neznámo, vlastně víš, a tam je vlastně jako to, ano, tam neseš tu odpovědnost za tu svoji svobodu, vlastně jako za ten život, všechno ostatní, a nevíš, co tam vlastně jako je, ano, a může tam přijít cokoliv, že jo. A fakt jsem jako byl jako přeposraný. A teď samozřejmě, když jsem se odstěhoval, tak si se konfrontoval vlastně jako s tou základní otázkou. A co si teda teď? Vlastně jako, a jak to všechno uchopíš? Zač, no, přesně. Jasně. Jo, a samozřejmě, jako, a byly tendence vlastně jako, si fakt jako zalézt úplně jako někam, víš, úplně nechat se poňuchnat. Jo? A to je přesně to, ta tendence k tomu splynutí. Jo? Takhle to popisuješ, mě to úplně zní jak nějaký v tom dětství, jo? Kdy to dítě prostě je u té maminky a vždycky jako jde něco prozkoumat, ale pak se zase jako rychle vrátí a čím dál větší průzkum vychází, až nakonec, že v té jde úplně. Já jsem nad tím přemýšlel a myslím si, jako, že proto je možná i základní rozdíl mezi jako vesnicí a městem. Jo, ono to bude znít divně, jo, ale ono přece, jako myslím, že jsi na vesnici a nehneš se tam odsud celý život, takže ty jsi jako splynul jako s tím kmenem té vesnice. A to prostě jako nějak si tam jako, tak si tam prostě jako, nejsi plně individualitou, ale taky vlastně jako nejsi úplně sám, jo. A teď ten člověk, ale že zase třeba v těchto těch obdobích, bych řekl vlastně jako, že ty lidi na té vesnici vlastně jako jsou mnohem klidnější, když jsou vystaveny té smrti. Jako nějak je to, cítím vlastně jako, že tam, a zatímco jako člověk jako ve městě, který odchází, fakt se jako vydělí, je vlastně jako stává se tou individualitou, tak taky trpí víc vlastně jako tou úzkostí, různýma depresema, strachy a tak dále. Jo, což jako, jestli to jako není jako blábol, ale přemýšlel jsem nad tím. Myšlenka, no. Hele, jo. Oknu, jestli nemáme nějaký otázky tady. Tak, teď se dostáváme dál. Myslím, že... Hele, ještě k tomu tady zrovna otázka, než se dostaneme dál. Synovi 9 let, strach ze smrti má. Dalo by se říct, že úzkost ze smrti přichází s uvědoměním vlastní existence? Jo, určitě. To je právě vlastně, to je... Jo, to je hezky řečený, no. Přesně. Protože pokud jsem si jako vědom toho, že jsem, že jo, a to možná právě souvisí taky, vlastně, jako, co říkal ten Čegam Trumpa, jako, když je to ego, jo, tak taky má jako strach z toho, že by jako najednou jako ztratilo to svý sebepojetí. Takže jako nějak to já jako se bojí vůbec toho zániku, ty něco, takže to sebe uvědomí s tím určitě souvisí. A právě vlastně proto ten únik, já si myslím, že třeba jako... přesně, vlastně, když jsi si vědom, tak jako tady myslím, že to psal jeden filozof, říká vlastně, jako, čím víc vědomí, vlastně, tím víc úzkosti, jo? Tím víc utrpení. Jo? A ty základní existenciální. A myslím si, že proto vlastně jako třeba docela kvalitní odpověď na tuhle tu úzkost je třeba drogová závislost nebo alkoholismus,
Tak kvalitní záleží z jakého hlediska. No. Tak jo, já jsem teď se nad tím jako zamýšlel, že přece jenom, jak jsem jo, experimentoval s těma psychedelikama a teď jsou tam okamžiky, kdy se spojují s tím božstvím a tak dále, tak jako ono to vůbec jako vlastně není sranda. Jo? Ono najednou jako čím víc vědomí, jo, tím víc vlastně jako taky jako toho, jako těch základních existenciálních úzkostí, toho strachu. Jo? A říkám si, ty Lukáši, tyvo, že si nezůstal třeba, jako že si se třeba na to nevyprat a nekoukal na ten fotbal, třeba víš co, s tím lahváčem. Jako to myslím, že taky dobrá odpověď na ten život. A že se občas jako nedivím tím. A jako to, že vlastně jako opomeneš nebo jako opíš to vědomí, jo, taky nějakým způsobem otupuje vlastně jako ten strach. Jo? Takže ano, souvisí to určitě jako s rozvojem vědomí. Přesně tak, no. Já jdu si tady poštelu, abych to být viděl. No, a teď se dostáváme k dalšímu bodu. No. Svoboda. Svoboda. A co si myslíš vlastně, jako, proč by jako lidi měli mít strach ze svobody? Jo, proč strach ze svobody? Tak já si zamyslím u sebe, jo. Takže to, co mi na tom přijde strašidelný, tak je vlastně nějaká tíha odpovědnosti. A taková jako neohraničenost. To nekonečno v tom. To je skvělý, jo. Výborná odpověď. No ne, fakt, jako, prostě jako filozofická, že jo. Jako, přesně jako to je, to jsou ty základní kameny. Já jsem totiž vypozoroval v terapii, že člověk má strach ze své síly, což vůbec jako, že jo, jednat svobodně, že jo, ze svý středu, ze své síly proto, že když by se postavil do té síly, přiznal si ji, že ji má, tak by taky se musel přiznat to, že ji používá a že za to, jak ji používá, nese plnou odpovědnost. No, a to je svým způsobem fáze dospění, že jo. Jo, už jako to, že jsem jako nějak jednal jsem ze své svobodné vůle, ze svého vlastního rozhodnutí, už to nemůžu svést na tatínka, na maminku, že jo. Už to je vlastně jako moje odpovědnost. Takže jako přesně, jako, že tady je vlastně jako to, že jako je ta odpovědnost taky. A přesně, jak jsi říkal, vlastně jako taková úzkost, ta neohraničenost, jo. A právě... Jakože když jsem svobodný, tak si najednou můžu dělat, co chci. Aha. Což... Ale co já chci? No a takových možností. No právě zase jako, že ten Jelom tady jako vypráví jeden takový svůj jako zážitek, co měl na Bali, kdy se potápěl. Říkal, hele, plusem pod mořem, najednou tam byly sasanky, korály, byly tam nějaký tlamovci nebo co. A všechno bylo nádherný, fakt krásný, ale najednou jsem si položil otázku, nebo jsem viděl, hele, sasanka, možná si ani jako neuvědomuje, že je krásná, jako ta ryba si neuvědomuje, že takhle krásně třpití. A najednou měl hluboký poznání, vlastně jako, že to je jeho dílo, že on vnímá ten svět krásně, že jako někde v něm se něco rozhodlo to vnímat takhle. A že to byl hluboký vlastně jako existenciální otřes, protože si najednou uvědomil, že on je tím autorem, že on je ten konstitutivní aktér té skutečnosti. A já jako budu jako o tom mluvit, když jsem jako to zažil, tak konstitutivní aktér. Že konstituješ tu realitu, jo, že a právě to o tom budu mluvit, jo, že když jsem pracoval, že jo, s psychedeliky, potom jsem to vynechal, meditoval jsem, dělal jsem nějaký jako silový techniky a tak dále, pracoval jsem na své skrze sny, tak najednou se stalo to, že jako by mě spadly oči, z očí takový šupiny a najednou ten svět nebyl ten svět. To bylo fakt jako neohraničený, nepojmenovaný cosi, který nemělo vlastně jako svoji vlastně jako vlastnost nebo hodnotu pojmenování. Proč? No, protože když vlastně jako dítě zraje a vůbec nějakým způsobem se vyvíjí, tak ono vůbec třeba jako nevidí třeba ty předměty tak, jak vidíme my. Ono se je musí naučit vidět. Jo, tím, že se osahá, má s nima jako zkušenost, že je pojmenuje, tak v podstatě vlastně jako ta mysl vlastně jako označkovává tu realitu a strukturuje ji. Jo, ale to se děje jako v podstatě jako průběhu vývoje a my už jsme zapomněli na to, že jsme tomu světu přeskli vlastně jako určitý smysl, nějaký význam. To, že vlastně jako vidím strom a je to pro mě strom. Jo, ale najednou vlastně jako když se stane to, jo, že
právě přesně, jako když se jako nějak přeskládává ta mysl, ta ego, ego struktura v průběhu terapie, tak najednou se děje to vlastně jako, že tomu člověku úplně, protože to ego je strukturované skrze různý traumata, jo, takže vlastně jako vnímá prismatem třeba vlastně jako nějakého pojmenování. A když najednou vlastně jako se zalečí to trauma, tak se taky sesype vlastně jako to pojmenování toho světa, ten svět jako takovej. A ten člověk úplně vyděšený, prostě jako najednou, jako kdyby byl ve vzduchoprázdno. A přesně to se stalo právě tomu Jalomovi, kde on najednou pochopil, vlastně jako, že on to konstituuje, tu realitu. Aha. Že on je tvůrcem té reality, že je absolutní tvůrce. Jo? Nebo ne v tom smyslu, jako, že by jako odpovídal za východ slunce, to ne, ale v tom, jak nazíráme a pojmenováme a zakoušíme tu skutečnost. A právě vlastně jako tohle jako o tom hovořil Heidegger, jako o tom design, a jako design znamená já tam, a on právě hovoří o tom, že jako je to ego má transcendentní a konstitutivní funkci. To, že právě ten Heidegger zdůrazňoval, že jako není já a svět, jo, ale je vlastně jako bytostná jednota, jo, vlastně jako, že já jsem ve světě. Právě o tom hovoří třeba ten Umwelt, jo, když, já nevím, tak třeba vem si jako třeba indiána, který je jako vychováván pod vlivem mytologie indiánský, a vem si vlastně jako člověka, který je bytostně ateista, jo, a má to vědecko-technický karteziánský pojetí světa. A jejich svět, vlastně jako oni budou koukat tady třeba na ten strom a každému se bude tvářit úplně jinak. Jo, to je právě důležité pochopit. Proč? No, protože vlastně jako je to můj, vlastně jako to, co vkládám do té reality. A jo, právě Standa Komárek říká, že realita je vstřícná. Jo, takže pokud ty chceš v ní vidět, vlastně jako, že svět je ovládaný reptiliánama a vlastně jako, jsou tady vlastně jako různý konspirační jako spiknutí a ovládají celý svět, no tak to uvidíš. To, jako, to uvidíš, prostě to není problém. A pokud chceš vidět, vlastně jako, že svět je jako plný lásky a růžových jednorožců, to taky uvidíš, to jako není problém. Jo, a tady vlastně jako, ale důležitý je to, vlastně jako, že jako ten Heidegger říká, že vlastně jako pro nás je důležitý jako tvářit se, že jsme to nebyli my, kdo to vytvořil, kdo to takhle pojmenoval. Jo, protože my si právě chráníme vlastně jako před tím, že jsme ty bytostní autoři té reality. Jo, a tohle je vlastně jako, když se s tím setkáme, tak se najednou setkáme s tím do prdele. Ale to je vlastně jako základní, jako, to je fakt jako kurva nihilistický. Jako, tak jako, kdo teda tomu světu dává ty hodnoty? Kdo řekl, tohle je dobrý, tohle je zlý, jo, že tohle je správně, tamto je špatně. Aha, aha, aha. A najednou řekneš, ale jsem to já. Jsem to bytostně já. Vlastně jako já jsem autorem toho života. Jo, já jsem se třeba takovou uvědomil, jak pro mě vlastně jako jsi způsobem ta jungiánská psychologie taky byl vlastně úžasný únik vlastně jako před osobní odpovědností. Jo, a protože já jsem, jako, jak jsem se setkal se svým stínem, tak jsem se jako někde setkal s tím, že jsem hajzl, fakt jako zmrt. Že jsem fakt tu vůli zneužíval, že jsem lidi zneužíval. A když jsem to nazřel, tak jsem říkal, ty vole, fakt jako, hele, Lukáš je fakt se hajzl, jako, prostě jako, dej si prostě na tu vůli pozor. A nějak jsem se trošku jako z té svý vůle zalek a potom jsem nějak objevil právě tu práci se sny a říkal, hele, tak prostě tady je duše moudrá, tak vlastně jako budu jí poslouchat a nechám si jí vést. Jo, a teď vlastně jako jsem se jako na tom vybudoval vlastně jako nějaký jako vztah ke světu, k životu. A teď právě s tím odchodem do té Prahy mi přišlo, ty Lukáši, ale tyjo, ty bys ani neuprat vlastně jako i bez těch jako snů. Jako, kde jsi tady já? Ty si celou dobu jenom hraješ na to vlastně jako, že tady vlastně jako tě furt vedou ty sny. Aha, víš, aha, jako aha. To tak trošku vlastně jako, se jako vypráví svůj vlastní příběh, jo. A najednou jsem jako začal fakt jako vnímat toho autora v pozadí. Jo, jasně, že tam existuje nějaká dialektika vztahu nevědomí, vědomí, to je jedna věc. Ale jako nakolik to bylo taky moje autorství, jo? A tohle vlastně, když jsem najednou vlastně jako se do toho stoupnul, tak jako už se toho nebojím tolik, jo? Ale když jsem měl ten zážitek, když se ti rozpadne ta realita a ty vlastně jako musíš se skládat a pojmenovat znova, tak je to fakt, nebe, jako fakt děsivý, jo? Protože jako tam je nekonečno, protože v tom jako fakt je něco úplně až hrozivýho. A no, takže je tohle, no, tože vlastně to je takový. To mi připomíná, protože to znám sám z hodně ceremonií nebo od lidí, co mi vyprávěli, že vlastně můj zážitek při ceremonii s nějakým rostlinám, buď s ayahuaskou nebo s kaktusem San Pedro, kdy ten člověk jde do nějakého vnitřního procesu, odchází z něj nějaký, dejme tomu, starý program nebo něco, a on si skutečně připadá, že umírá, ano. Protože se hroutí ta stará přesně. Struktura. Přesně. A ta představa o tom světě, který do té doby nějak fungoval, ano. Na základě těch nevhodných programů, který člověk měl,
tak se rozpadá, on umírá a rodí se novej. No. Do novýho světa, který už nazírá skrze tu zdravější optiku. Přesně, přesně. A já jsem jako přesvědčený o tom, že právě o tom mluvil ten Jung, když hovoří o tom bytostným já. Jo, já si jako začínám nějak na to bytostný já jako sahat a mám právě vlastně jako... Ono je to prostě jako, to si ty taky, jo? Prostě jako to, jako myslím, jako, že to je jako inteligence působící v pozadí, jenomže vlastně jako tady nějaká jakási inteligence, který ty si, kterou nereflektuješ možná, jo? Že, abych to jako řekl, když vlastně jako pracuješ se snem, nebo vůbec jako pracuješ jako s nevědomím, tak jak můžeš poznat vlastně jako, že to jako jak můžeš rozumět tomu snu? Protože možná vlastně jako někde v minulosti jsi se tady dotknul tyhletý skutečnosti, kterou si upozadil, jo? Takže ona už ti někde byla známá, ale ty jsi se rozhodl vlastně jako, že ji vidět nebudeš. A najednou vyplul třeba skrze sen. Takže víš vlastně jako, že jsi tak autor toho popřední třeba, aha, nebo něčeho takového. Jo? Ale jenom vlastně jako, tady existuje právě taky trickster v té mysli, že se rozhodneš určitý věci nevidět, nedělat, jo? A s tím právě souvisí ohromně právě odpovědnost, jo? S tím tématem z té svobody. Právě, že ten Fritz, co, já takhle nevím, jsem to zapomněl, člověk, co vymyslel právě gestalt terapii, tak právě hovoří vlastně jako v té terapii neustále, zdůrazňuje vlastně jako, že cokoliv ten klient řekne, říká a nesete za to odpovědnost. Takže člověk řekne, mě je blbě. A on říká, a nesete za to odpovědnost. Jo? Nebo lidi mi nemají rádi, nebo jako, já nemám rád lidi. A nese to za tu odpovědnost. A teď on se třeba snaží jako taky jako nějakým způsobem říct třeba, to nejde, jo. Tak se říká, tak dobře, to opravíme. A on ten klient řekne, dobře, já jsem se rozhodl, že to nebude. Jo, aby jako ten člověk vlastně jako vyloženě jako fakt přijal odpovědnost za to, vlastně jo. Jako co. Jo, protože ten Sartre třeba hovoří, on říká, že jsme odsouzeni ke svobodě, jo. A hovoří o tom, takový jako příklad, jako že třeba teď jako se kácí v Amazonii prales. Jo? A já si třeba myslím, že za to nenesu odpovědnost. A on by řekl, jo, neseš odpovědnost, rozhodl si se, že to nebudeš řešit. To je tvý rozhodnutí. A za to by si právě měl nést odpovědnost. Jo, právě vlastně jako, že jako si říkám, a ty si můžeš tisíce vymlouvat, proč to nemůžeš dělat, proč nemůžeš tam jet, nebo proč nemůžeš přispět a tak dále. Ale nakonec musíš přiznat, že to je tvoje odpovědnost a že ty si, že to je dovednost odpovídat, odpovědnost, jo, že odpovídáš vlastně jako na ten život a sám si vlastně jako si přičítáš to autorství vlastně jako za to, jak žiješ, jo, a takže vlastně jako ta odpovědnost s tou svobodou se týká, že si fakt připisuješ vlastně jako to autorství za všechno, co žiješ. A co je fascinující, co jsem jako vypozoroval ve svém životě, že jakmile vlastně jako jsem jako furt jako byl jako v tom modu, že tak jako získávám ty dary od archetypů, duše a že jsem veden tými sny, tak já jsem si jako tolik nepřečítal to autorství vlastně jako za to všechno. Jo, že jsem viděl vlastně jako hele to, já jsem se jako fakt jako šel jsem jako hodně do té pokory, když jsem se setkal s tím stínem, až tak, že jsem tak trošku jako popřel sám sebe. Jo, a bylo to něco asi důležitýho. Nicméně vlastně, co jsem si uvědomil, že třeba, já nevím, udělal si kafe a nejenom prostě jako kdyby to nebylo tvoje kafe, jo. A jasně, protože vlastně, ty se necítíš na úterem, tak se taky necítíš plně odpovědný za to, co všechno máš, co se ti všechno dostává. Jo, že nejde se odpovědnost ani za ty špatný, ani za ty dobrý. Přesně, že se to jako zříkáš. A nejenom jsem říkal, do prdele Lukáši, ale když na to kafe jsi si vydělal a vydělal jsi si na to vlastně jako i tak, že si prostě jako třeba udělal ty kurzy, jo, a že ty prostě jako něco vlastně jako pro to děláš, že studuješ a tak dále. A najednou jsi si fakt uvědomil celý ten proces toho vlastně jako, jak se to kafe prostě jako ke mně dostalo a najednou jsi říkal, tyjo, a fakt jsem potom poděkoval sám sobě, jo, a najednou si přiznáváš to autorství vlastně jako i svýho života. A má to úplně jinou váhu, najednou se vidíš jako no, takový tvůrce, vlastně jako, že jsi, jo, je to vlastně jako zajímavý. A jsou právě určitý jako techniky popřední té odpovědnosti, jo? Jako nutkavost, jo? Že odmítáme odpovědnost, že jsou tady síly, vlastně, jako, nad kterými jako nemám moc, jo? Nebo kterými ovládají. Jo? Tak já nevím, třeba jako člověk se může jako, třeba jako vymlouvat na to, vlastně, jako, že podvedl svoji manželku, protože prostě jako ten sexuální put prostě jako byl silnější třeba, jo? Nebo že ta agrese prostě jeho přemohla třeba. A tak dále. A jako říká, ale za to já nemůžu, prostě jako tady nějaká síla, která mě ovládla. Jo? Aha. Jo, potom
přemístění odpovědnosti, tak to jako známe, že jo, všichni. Jo, já za to nemůžu, vlastně jako za to můžou ilumináti, že jo, za to může Zeman, že jo, za to může Babiš, vlastně jako a rodiče a Bůh ví kdo ještě. Ale hlavně já ne. Jo, to... O tom jsme se tady bavili minule, že jo, o té oběti, kdy... Přesně. No. Přesně. No a to souvisí s nevinnou obětí, jo, že já jsem jako především jako nevinen, nejsem v tom nějak angažovaný, já jsem spíš obětí vlastně jako celé té situace, takže jako, jsem spíš takový infantilní módu, že jo, jako vláčený celou tou situací. Jo, takže furt popírám tu odpovědnost. Hlavně jako důležitý, abych jako nenesl vlastně jako odpovědnost za svůj život a přiznal si to autorství. A ztráta kontroly, jo, to je taky fascinující, kdy třeba vybuchneš, jo, a někoho seřveš a potom řekneš, ale to jsem jako nebyl já třeba. Ale v skutečnosti víš, že jsi to chtěl už udělat dávno a poslat třeba toho člověka do prdele, že jo. Ale jako děláš, jako že jako jsi ztratil kontrolu a že ve skutečnosti ta ztráta kontroly není úplně náhodná. Že víš vlastně, jako, že někde ta vůle tam někde je, ale je jako zapřená třeba, jo, nebo není přiznaná plně. Jo. No. Ale když tady mluvíš o svobodě, jak to vnímáš se svobodnou vůlí? Jo, ještě bych možná jako se zmínil ještě o odmítání samostatného chování, jo, což, jako, což je teda jsem zažil několikrát v terapii, nebo několikrát, za stolikrát ne, ale párkrát jsem to zažil, kdy toho člověka dovedeš na práh, to, nebo řekněme k tomu uvědomění celé ty situace, a už je v podstatě jenom nad něm, aby on učinil ten krok. A on couvne. Jo, a znovu to třeba hodí zpátky vlastně do hnoje a má se to zase opakovat celý ten proces a ty ho zase tam dovedeš a on zase couvne. Takže evidentní je to, že on nechce jako přijmout tu odpovědnost za celou tu situaci a jednat jako ze svý svobodný vůle. Je to jeho odpovědnost. Ano, přesně. Jo, a s tou svobodnou vůlí, to je problematický, jo, protože v podstatě, jak filozofie, vůbec jako svobodná vůle už jako sám o sobě jako ošemetný termín, protože je zatížen jako mnoha filozofickýma školama a vlastně určitě směrama, jako psychoterapii, psychologii. A to, co vůbec jako v současnosti, tak je zajímavý, jo, jako mi napadá, jako, že naše jako současný světonázor jako stojí na tom karteziánském mechanistickém pojetí světa. Jo, že nějaký deterministický, jako že jako to, tak to známe, jo, co je vlastně jako karteziánský mechanismus, ne? Že svým způsobem jako není svobodná vůle, všechno je jako nějaký způsob, všechno je předurčený, jako podmíněný. Svět je nějaký stroj hodinový v podstatě. Přesně. A to už vlastně jako je taky, jo, že to je snímání ty odpovědnosti jako v současné společnosti, jo. Já mám určený osud a to jenom projíždím. Pokud se vnímá jako determinovaný nějakýma vnějšíma silama, že jo, výchovou, společností, já nevím, čím vlastně jako biologicky podmíněný, no tak jako přece nenou si jako odpovědnost za to, že jsem tady vyvraždil Indiány v Amazonu jenom proto, abych se tam udělal vlastně jako tu vlastně jako plantáž, jo, a nebo to vlastně jako, že vykořistil třeba dělníky, nebo vlastně jako Bůh ví co, jo. Jo, takže zase jako tady v tomhle tom jako fascinující, že my si jako hrajem na ty superhero, že vlastně jako fakt ty superhrdiny, který vlastně jako tady v podstatě jako utváří a strukturou tu realitu, že jo, a vnucují jako světu svoji vůli, ale ve skutečnosti nevěříme, že tu svobodnou vůli máme, protože jsme karteziánsky determinovaní. Je neuvěřitelný, ne? Vlastně jako tomu fakt říkáš jako mohutný popředí. No, jasně, no. Krásný, no. Takže vlastně jako filozofie jako má často jako problém, nebo některé jako filozofické směry mají problém právě se svobodnou vůlí a právě některé jako psychologické směry, třeba behaviorismus, psychoanalýza, nebo některé směry neurobiologie. Jo, že jo, tak psychoanalýza hovoří o tom, že člověk je jako nějak podmíněn tou sublimací nebo těch pudů, že jo, že tam je jako nějaká, že ten člověk spíš vlastně jako, že tam jde o tu energetickou rovnováhu a že tam je prostě jako neurčitý vlastně jako vůbec jako ten, kdo tam vlastně jako rozhoduje, jako jestli je to id, ego, superego, jo, že tam není svobodný činitel. Tak já to vnímám tak, že ta svobodná vůle začíná tam, kde začíná vědomí, jo. Jak bude to v nevědomí, tak já tam tu vůli nemám, protože se to jakoby děje samo. No, to právě třeba ten behaviorismus by tě řekl, dobře, vlastně, ale ty jako vědomě, ty se jako vědomě nějak jednáš, ale jsi podmíněn nějakou situací.
Jo, já nevím, třeba řekněme, budeš, byl jsi vlastně jako vycvičen, jako podmíněn jako nějakým nějakou odměnou a trestem. A proto jako vědomně vlastně jako se rozhoduješ spíš vlastně jako pro to, co bude k té odměně, než tomu trestu. Jo? A to, jako, ale fascinující je to, že jako pokud teda jako máme v psychologii, jako nevěříme v tu svobodnou vůli, tak ten Jalom si klade tu otázku, no dobře, ale teda vlastně jako, jak se teda ten člověk může změnit teda, když to je jako v psychoterapii. Jo? Jako, jo, a to je úzkost, nebo to je past té psychoanalýzy, to se říká, a toho behaviorismu, a myslím si, že i do jistý míry ty neurobiologie, protože my furt vlastně jako na toho člověka koukáme jako na nějaký jako mechanismus, který se musí seřídit, jo, který nějak jako zvnějšku jako determinujeme, aby vlastně jako se něco jako stalo. Jo? Ale kde teda vlastně jako je teda ta odpovědnost toho konkrétního člověka? Jo? On říká tam fascinující věc. Otázka je, jestli celá ta jako psychoterapie jako nepředkládá tomu člověku obrovské množství důvodů, jak se omlouvat svý vlastní chování. Jo? No jo, to vlastně jako ta maminka vás neužívá, ten tatínek, no vlastně jako on vám předtím jako na ty narozeniny dal ten dárek, tak z toho máte trauma. Jo? A teď otázka je, jako jestli celý tohle spíš jako nevede k tomu, jak se zříct té vlastně odpovědnosti a udělat za sebe tu oběť, že jo, ale... No a jak na to teda kouká tady existenciální psychoterapie? Takhle, vlastně jako, že důležitý je si uvědomit, že ano, jsme autoři toho života, ale že jo, samozřejmě, jako my jsme taky nějak jako vymezený určitou situací, to není tak, že má absolutní svobodu, jo, že teďkon se rozhodnu, že prostě jako do zítra se budu mít barák třeba v Americe, v Kanadě třeba, srub třeba a budu tam mít ještě výběh, já nevím, s pakoňama třeba. To nejde, že jo. Existuješ nějaký situaci a tu situaci si nějak taky vymezen, jo. Takže jako pokud třeba člověk řekne, hele, já prostě jako nemůžu třeba, jsem zadlužený, jo, jsem zadlužený, mám třeba jako tady třeba insolvenci a proto nemůžu dělat tohle. A ten, jako ten psychoterapeut by tě měl dovést k tomu, říká, dobře, tak nesvádíte, vlastně jako, je tady tahle ta situace, samozřejmě, vlastně jako, ale je tady vlastně jako určitě, tak jako, určitě nějaký omezený počet řešení, ale nějaký řešení tady jsou, jak se k té dané situaci postavit. A tady vlastně jako, ta odpovědnost, to, jak budeš odpovídat na tu situaci, už je čistě tvoje. Jo? A to, nakolik vlastně jako, ty se rozhodneš být obětí vlastně jako, svých rodičů, vlastně jako, nějaký výchovy a tak dále, protože nějakým způsobem tě to spíš slouží tomu sejmutí té odpovědnosti, to už je na tobě právě. Jo? Takže svobodná vůle, s tím se jako, vlastně jako, ta existenciální psychoterapie s tím počítá, protože vůbec, když se jako zeptáš, pokud by ten psychoterapeut nevěřil ve svobodnou vůli, tak co ten psychoterapeut vůbec jako dělá s tím klientem v té dané situaci? On je taky nějak determinovaný jako zvnějšku, nebo co, jako, jo, taky jako nějak podmíněný jako určitýma silama, nějak jako, taky zvláštní. Jo? Takže ta svobodná vůle tam musí být, protože ten člověk vlastně jako musí někde přejmout tu odpovědnost. A ta celá jako psychoterapie by měla směřovat k tomu, že by na začátku jasně mělo být definováno, že ten člověk za ten celý postup, jako za sebe, jako za to, jak bude zrát, jak se bude jako vyvíjet, co se jako bude odehrávat, nese odpovědnost. Jo? Jo. Protože jinak vlastně jako by tu odpovědnost třeba přenášel za to, na toho terapeuta, že jo, přesně, jako, že by se snažil splynout s tím terapeutem, udělat si z něho nějakou autoritu, která ho povede, bude ho dirigovat, jo, a za sebe vlastně jako, a případné úspěchy by sváděl na něj. Jo, takže tohle teda musí být jasně jako vymezený už jako na začátku. A potom potom přichází právě Rank, Otto Rank, který hovoří právě o té svobodné vůli a hovoří právě o třech stádiích vývoje vůle. Jo, že máme protichůdnou vůli, pozitivní vůli a tvůrčí vůli. Ta protichůdná, jo, všechno je to jako nějak v dětství, se to všechno jako vyvíjí. Ta protichůdná vůle je to, že to dítě se staví třeba na odpor třeba rodičů. Prostě jako něco jako chce jiného než třeba ty rodiče. Potom je pozitivní vůle, kdy člověk dělá to, co musí. Protože musím třeba do školy, třeba nebo očekává se to, že musím se najíst, nebo, jo, a musím se vyčistit zuby třeba. Jo, takže to je jako zase pěstování vůle toho, jak třeba i v tom kulturním kontextu a tak dále. A ta tvůrčí vůle je vlastně to tvůrčí stádium, nebo řekne to vyšší stádium, kde ten člověk už dělá to, co chce. Jo, jedná ze svý jako vnitřní svobody. A už není podmiňovaný zvnějšku, nebo nějak vlastně jako nějakou super agent třeba jako z vnitřku.
a jedná vlastně jako ze svýho tvůrce, ze svýho středu. A ten rank zdůrazňuje, že pokud jako dochází k narušení té protichudné vůle a jo, ty protichudné vůle a půdu, pokud jako to dítě nemůže vlastně jako nějak svobodně uspokojovat svý půdy, svý půdové potřeby, nebo minimálně je tam prostě jako nějaký, jako jsou tam nějaké restrikce od těch rodičů, nějaký přísný, a zároveň tomu dítěti není dovolen říkat třeba ne, sdělovat svůj názor, tak, to, tak ta vůle vlastně jako je, ona se šprajcne, jednoduše dojde k tomu, vlastně jako, že je zatížená jako pocitem viny, jo, a třeba i nějakého studu. Jo. A můžeš pozorovat poměrně často jako v terapii. Jako, že myslím, že to je vůbec jako téma jako nás, jako mužů v současnosti. Jako, tady jako, nějaký, jako tady jako přeci jenom ten patriarchát tady jako napáchal obrovské množství škod. A dneska jako nějak jako jinak definovat svoje mužství mimo ten rámec toho patriarchátu, znamená to vlastně, jako, že se stejně musíš někde konfrontovat vlastně jako s tou, co ten patriarchát vlastně jako na tom ženství obecně na tom světě jako napáchal. A my jako, máme jo, tam jako nějaký pocit, jako tady jako nějaký generační viny vlastně jako za to, vlastně jako, co ten jako penis nebo ten falus, ta naše agrese, ta falická energie jako způsobila. A to jako můžeš pozorovat poměrně často, nebo já jsem se s tím docela často setkával. Nakolik můžu, jo? Vlastně jako zdali pak neublížím, jo? Zdali pak jako, jako cítím se vinen, když něco chci, vlastně jako, když jako vyjadřuju svoji vůli. Uh-huh. Jo? Uh-huh. A tohle to doprovází právě někde vlastně jako to, že ta vůle nemohla být jako zdravě rozvíjená a je právě zatížena vlastně jako nějakýma jako vnitřníma jako konfliktama nebo nějakýma restrikcema. A to je v podstatě jako něco, co dělám v té terapii, jako, že vyhledáš že nějak skrze sny nebo skrze ten terapeutický rozhovor, vyhledáš, jako, kde ta vůle je blokovaná, protože tam někde je vlastně jako nějaký komplexový program, který to blokuje. Mm-hmm. Nesmím třeba chtít něco pro druhým člověku, protože to bych přece byl sobec třeba, nebo něco takového. Jo. Nebo nesmím vlastně uplatňovat jako svoji vůli nebo agresi, vymezit se, jako říkat ne, protože bych najednou byl zlej třeba. Jo. A jsou tam různý, vlastně jako, nebo sexualita, jako vůbec něco, cokoliv. Jo. Nějak se chovat. Takže ta vůle je nějak blokovaná a já podstatě jako jdu jenom po to, vlastně jako, co to blokuje, odšpuntuješ prostě jako, a necháš to vlastně jako, se realizovat. A ten pochopit ten program, který to blokuje, no. Tak jo, takhle jako máš nějaké otázky, nebo? Já se mrknu tady, jestli nějaká otázka není, ale nic tu zdá se nevyskočilo. Mě napadly nějaké otázky, ale myslím si, že bude lepší nechat nakonec. Aha. Až to bude ucelený. Takhle, já bych možná ještě se tě zeptal k té smrti. Jo. Ty jsi mi minule vyprávěl o tom, jak jsi, myslím, že jsme se bavili o tom minule, když jsi měl ten zážitek smrti a znovu zrození, viď, na té ojohasce. Jo. A jak ti to pomohlo jako ve vztahu k životu, nebo vůbec jako k životu, jestli to zmírnilo tvoji úzkost, nebo... Hele, takhle. A jak si skočím na záchod? Jo, OK. Jo. Otevni si mikrofon. Můžeš říkat otevřený dveře a můžeš slyšet moje odpověď. Já jsem měl vlastně takový zážitek. V Peru to byla taková ceremonie, ne teda s ayahuasku, jak říkal Lukáš, ale s kaktusem San Pedro někde v horách, kdy jsem byl hodně té medicíny u nějakého šamana, jsem procházel nějakým dlouhodobým učením a ve chvíli, kdy to učení, dejme tomu, dosáhlo vrcholu, tak právě byla jedna hodně silná ceremonie. Vypil jsem tu medicínu a po, nevím, pár hodinkách, kdy už ta medicína začala hodně silně nastupovat, tak se začal celý třást, klepat a myslel jsem si, že skutečně umírám. A v tu chvíli, kdy jsem uvěřil tomu, že reálně umírám, tak najednou jsem musel pustit veškerý prostě představy o tom, co v budoucnu... Ještě když si to trošku míš. Takže v ten moment, kdy jsem umíral, tak jsem si musel pustit jako jo, tak to, co jsem si tady plánoval, prostě tady všechno pryč. Prostě teď je po mně, teď to jako přepísk a dojels. A
veškerý představy o tom, kdo jsem, tak šli úplně do háje. A potom, kdy skutečně to ego se dostalo za ten okraj, došlo k té smrti, tak já jsem se rozplynul. Stotožnil jsem se s celým vesmírem a tam jsem uviděl různé scény z něčeho, co vypadalo jako minulý životy, ale klidně to mohly být minulý životy, nevím, co to bylo. Hmm. A v každém z nich se opakoval nějaký vzorec, který mě něco naučil, ale to si myslím, že až tak nutně nesouviselo s tou smrtí, ale to, že jsem prošel tou smrtí ega, pro mě bylo hodně osvobozující v tom, že za prvý jsem jako si skutečně sáhnul na to, že je tady něco víc, co přetrvá, i když já už bych vlastně nebyl. Že i když bych se do toho přesunul buď jako nějaký nezúčastněný pozorovatel, nebo bych skutečně přestal bejt, tak bylo uklidňující to, že i beze mě to tady pojede dál. Aha, aha. To bylo uklidňující, jo. To bylo pro mě uklidňující. Většinou lidí teda vlastně tohle strašně stresuje, že najednou vlastně oni už nebudou aktéři toho světa kolem. Jo? Že... Jako jo, to jo, ale lepší, než kdyby skončil úplně ten svět. Jo, jo, takhle. Aha. Jo, jakože taková ta jako vlastní malost, že ten svět jako se nezboří beze mě. Hezký. A zároveň to oproštění se od těch představ o tom, co musím tady dosáhnout a splnit. Nemusím. Klidně můžu umřít hned. To je krásný. Jo, takový uvolňující to bylo hodně. No a tenhle ten zážitek, já se snažím vyhledat jednu báseň, kterou jsem si připravil jako i k tomuhle, jo, já se omlouvám. Nevím, jestli ji najdu. A pak tam máme nějaké otázky, tak... Jo, tak na to prdím. To je jedno, tak to asi nebude. Ale víš, říkám si, že přece jenom jako ty iniciační rituály, jo, které často vlastně doprovázely jako jednak bolestivé zkušenosti, psychedelické změnění stavy vědomí, a právě jako často se to týkalo smrti a znovuzrození, tak právě otázka je, jako jestli taky nebylo něco, co jednak umírňuje tu základní úzkost. Jo, že už jsem si jako prošel jako tou určitě, malou smrtí a nějakým způsobem už nejsem tak zúzkostnělej jako ve vztahu k tomu životu a už se možná i toho života samotného nebojím. Jo, už jsem tam byl, tak no. Už vím, o co jde, nebo z části jsem tam byl jednou nohou nějak. Aha, aha. Jo, jo, já předtím... Takže vím, že se toho nemusím bát, protože po té smrti, to, co je děsivý, je to umírání a ne ta smrt samotná. Ano, ano. No, já totiž vlastně, jako když jsem pracoval s tou Changou, s tím DMT, tak jsem měl takový zážitek, několikrát jsem to tam jako se s tím setkal, že tam je cosi, co nikdy neumře ve mně, nebo jsem jako minimál si na tom podílem, jo. A pro mě to bylo tehda taky děšující, jo. Tam potom teda přišla vlastně jako jiná záležitost, že jsem měl strach z toho, že vlastně jako nikdy neumřu. Jako byť tady na věky je tady jako taky šílený docela. Potom právě byla ta báseň, jo, to, že trošku vlastně mě to děsilo, jo. A asi souvisí právě jako to další téma a to je ta... Ještě než se do toho pustíme, ano. Tak seštu otázky, jo. Ondra Sládek, jo, čau Ondra. Strach ze zodpovědnosti. Může se s tím člověk narodit, nebo se k tomu člověk dopracuje? Třeba výchovou nebo událostmi během života? Strach ze zodpovědnosti. Já si myslím, že to je jako, že to nějakým způsobem patří k tomu lidství, jo? Že ono už si s tím rodíme. Jo? Že to, jo, ta odpovědnost, že ho, taky souvisí s tou svobodou. A jednat svobodně znamená vlastně jako být tady sám za sebe. A být tady sám za sebe znamená být taky jako osamělý, přiblížit se té existenciální úzkosti z té samoty, jo, že už se vyděluju a nějakým způsobem jsem taky jako blíž té smrti. Jo, takže to, ano, samozřejmě potom tady budou... Jako jestli to je nějaký instinktivní strach, ve chvíli, kdybych já měl...
Jo, takhle. No, naprosto optimální rodiče, jestli by tam vůbec jako jsem se s tímhle potkal. Tak já si myslím, že ta výchova to do jistý míry hodně zmírňuje, jo, to, ten strach z té svobody. Protože pokud, řekněme, mám otce, který mě stojí v zádech, matku, která mě objímá a tohle to mě dostatečně dosytí, že věřím jako v tu svoji vlastní kompetenci a vidím otcovo a matčinou kompetenci a jejich sílu, tak důvěřuju tomu, jako, že nějakým způsobem i tohle jsem získal já třeba a víc jako, může se jako, tomu životu stavit odpovědněji. Jo? Zatímco když budu mít rodiče, který se lhává, který je jako, neodpovědnej, jo? Který nějakým způsobem nenaplňoval tu roli a mý očekávání jako, a vůbec jako, nějakým způsobem třeba je prohrávající, jo? I v té společnosti, v rámci toho společenského statutu, tak můžu zásadním způsobem pochybovat o sobě a můžu mít strach z té odpovědnosti. To je to něco, co jsem jako pozoroval u sebe taky. Lukáši, ty máš furt jako nějaký jako zvláštní jako strach se jako dostat do té role. Co s tím souvisí? No tak jako přesně, jako nést tu odpovědnost za tu roli. Jo. Tak jo. Jo, jo. A ještě jsem chtěl říct, že třeba k té... té svobodě, jo? Že třeba to je třeba v té Vídni za Freuda, jo? Přece jenom byla jako viktoriánská éra, kdy se to společenský život hodně stál vlastně jako na nějakých pravidlech, vlastně jako nějakých vymezených rolích, jo? Hodně vlastně jako taky jako úzkostném vztahu k pudovosti a tělesnosti. Takže to, co on tam zkoumal, jako byly vlastně jako, ty neurózy, které jako vznikaly právě z té potlačené sexuality. A to, co se třeba hodně objevuje dneska, je spíš, a zvlášť třeba v tom San Francisco hovoří o tom ten Jalom, ta pod vlivem té svobodné výchovy, kdy tomu dítěti vlastně jako nedáváme žádné hranice, tak to, co se objevuje masivně, je strach právě vlastně jako ze svobody. Strach vlastně jako z toho nějak se rozhodnout, že ty děti nebo vůbec jako ty dospělí nejsou schopni se rozhodnout. Jo, protože jak nebyly vlastně jako nastaveny určitý mantinely, jo, tak to dítě vlastně jako někde vlastně jako přece jenom vlastně jako nemá ty pevní hranice a není vlastně jako nějak pevně jako strukturovaná ta jeho vůle a je tady vlastně jako základní existenciální úzkost vlastně jako z tohohle spíš. No, ono jako to, jakým způsobem je optimální vychovávat děti, to je... Ano, ano. Téma na 150 takovýhle knížek. Určitě, no. Určitě, ale je to zajímavé, že to vede k tomuhle. Jo? No, jasně, no. A teď tady máme tu osamělost, vlastně jako existenciální osamělost, jo. To, co právě tady píše Fromm, tady píše, stávat se člověkem zahrnuje naprosté, fundamentální, věčné a nepřekonatelné osamění. A právě vlastně jako v okamžiku, kdy se jako stavím, jako že jsem svobodný člověk, jsem autor svého života, to znamená, že se jako vyděluju jako z toho řádu, toho společenství, vlastně jako nějakým způsobem se individuju, osamostatňuju. A v okamžiku, kdy se osamostatňuju, tak právě vlastně, jako, ano, když se stávám sám sebou, tak jsem jako víc sám se sebou. Jo? A to je prostě jako, to je jako zážitek v okamžiku, trošku se budu odkazovat i na ty mý psychedelické zážitky. Jo? Jako, že jednak vlastně jako je ten okamžik, kdy poznáš, že jsi autorem, že jsi ten konstitutivní tvůrce té reality, nějakým způsobem pojmenováváš, vlastně jako dáváš jí ten svůj jako vzhled, nějakým způsobem se ta realita tváří, tak jak jsi ji prostě jako nějak konstituoval. Tak to je vlastně jako jedna vlastně jako děsivá skutečnost, vlastně jako, že jsi to ty, kdo to uskutečnil, kdo to realizoval. Jo? A to, co je potom jako smutný, je to vlastně jako, že třeba Jirka, že Hocker, on jako bude mít vlastně jako trošku jiný pojetí reality. A nakolik on vlastně jako vidí mě, tak jak se cítím já. Jo? Jsem vlastně jako v jeho světě vlastně jako stejně tak, jak se cítím tady. Jo? Jako, jak se nakolik se prolínají ty naše vesmíry. Jo? Nakolik ta jeho konstitutivní funkce té reality vlastně jako splývá s tou mojí. Jo? Jo, to je právě vlastně jako, a tohle vlastně jako svým způsobem... Je to zase jako otázka, proč to vlastně vůbec potřebuju, že jo? Jo, proč potřebuješ jako tak? Proč se starám o to, co si o tom myslí někdo jiný, o té mojí realitě? Jo, to zase jako, nemusíš si to jako nějak, jako nějak vykládat, ale ono potom, člověk je v tom jako takový, jako si řekneš, že jo, takže já jsem možná takový jako v té bublině, takový solipsistický bublině, že jo, si se jako to vědomí, vlastně jako tvoří tu vlastní realitu. A nakolik ten druhý vlastně jako mi se může přiblížit tomu světu? Jo, nakolik může vidět ten svět mým pohledem? A to je vlastně tahle ta, jako samo, jo, ta je ta osamocenost, jo, vlastně, že jsi v tom jako sám v podstatě. Jako, nakolik ti druzí můžou rozumět tomu, co cítíš, jak to prožíváš.
Jo, že jako třeba od malička jsem jako dítě to jako miloval se jako ptát, jako viděl jsem třeba veverku a říkal jsem, jak vidí veverka ten svět. Jako vidí třeba holub a jo, nebo vrabci. A vždycky mě to fascinovalo. A to už jsem potom jako nějak tak, jako no. Do toho jako projít, možná proto vlastně jako mi jako zaujala vlastně jako ta psychoterapie, protože se snažíš podívat na ten svět očima druhého člověka. A vlastně mi to hrozně baví. Jo, je to super, nádherný, nějak jako se vcítit do toho, když autor něco píše a ty se koukáš na ten svět jeho pohledem. Ale stejně jako nejsi v tom člověku a on nikdy nebude v tobě. V tomhle to si bytostně sám. A je zajímavý, že když jsem měl ten zážitek právě na té čanze, tak jsem jako zažil, jako se dotknul toho božského vědomí. A najednou tam bylo vlastně jako hrozně jako smutno, jako samota, vlastně jako smutek. A já jsem říkal, a tam mi to najednou jako došlo. No jo, vlastně jako když ten Bůh je, všechno jedno, že jo, se říká, všechno jedno. No on je jenom jedno právě, jeden, víc jich není, je sám. A najednou fakt jsem prožil vlastně jako tu samotu, vlastně jako, že tam jako bylo i něco jako smutného v tom, že tam je jako takový žal. A já jsem se potom bavil s Adamem Borzičem o tom, a on říká, přesně z tohohle vychází sufismus. Že Bůh tvoří svět právě vlastně z toho, aby se setkal, jo, vlastně, že tam ta touha vlastně potkat se, jo, a potom jako ta různorodost, jo, ale že v základu je vlastně svým způsobem ten smutek, jo, to, že je sám. A to vlastně bylo fakt hrozně jako zajímavý existenciální jako setkání. My už jsme tuto debatu jednou vedli, když jsme jeli v autě. Aha. Já jenom potřebuji k tomu dodat, že jako tohle to furt, to, jak to popisuje, že to je jako ten smutek toho... A to byl můj možná hloubený zážitek. To vnímám jako, že to je projekce tebe jako jednoho člověka. Aha, aha. Je to dost možný? Já se jako zase ptám jako na druhou... Protože si říkám, jako jak by Bůh něco, co mě naprosto přesahuje, proč by vůbec měl prožívat něco jako emoce? Smutek. Já to zase jako vidím tak vlastně, jako, že v podstatě proč by neobsahoval to, co já sám nenesu? Já necítím se, že to může obsahovat, ale nemusí to být zdaleka tak majoritní pocit, jako to může být pro tebe. Jo, že jako necítím jako tu oddělenost tvůrce a toho výtvoru, jo, že. A to je jenom taková... ale jako, že dopadně vlastně jako je to jako na zamyšlení, jo, v tomhletom. Jo, a právě jako tady jako ta věta, že čím více vědomí, tím více zoufalství. Jo? Aha, potom vlastně jako, čím více jsem se jako vědom toho, vlastně, nakolik jsem tvůrce svého života, vlastně, nakolik jsem svým způsobem jako odpovědný za to, jak se vyděluju, jo, jak se uskutečňuju, jak se realizuju, tak najednou vlastně, jsem si tak jako vědom právě vlastně, tohle, jo, tý samoty, svobody, jsem si vědom toho taky, že zemřu, že věci končí, jo, a jsem si taky vědom toho, že vlastně k tomu životu taky vtiskávám svůj smysl, že jako povstává ten smysl tak jako nějak v země, jo, že jestli teda mám tu konstitutivní funkci ve vztahu k realitě, tak já tomu životu dávám tu hodnotu. No a to je vlastně jako něco, co je jako strašně úzkostný, protože v ten daný okamžik se člověk sám sobě stává otcem nebo matkou, no, ty se sám s tobě stáváš jako rodičem, prostě jako jeden filozof to vyjádřil, sám sobě se stáváš Bohem, jo. A tohle je vlastně jako něco, co je svým způsobem tě vrhá právě do té osamocenosti a strachu z tohohle. A to pro mě bylo hodně jako osvobozující na jednu stranu a na druhou stranu ne úplně pohodlný moment, kdy jsem vlastně pochopil, že ten smysl života není něco jako venku, co někde najdu, přečtu si a pak to udělám. Ale to, co celý ten život dělám, to je ten jeho smysl. Já ten smysl života právě teď naplňuju. Ať dělám cokoliv. Aha, aha. No, jako, já to cítím podobně a bude se ještě o tom jako smyslu bavit. Ale cítím, že vlastně ta osamělost má vlastně jako jedno takový úskalí. Vlastně, že člověk má tendenci před tou osamělostí utíkat. A to si myslím, že je vlastně jako základní kameny úrazu jako většiny vztahů. Jo, ten Buber hovoří o tom, že existují jako základní dva aspekty vztahu. Jo, je já a ty a já a ono. Jo, a pokud vlastně jako nejsi schopen vydržet svoji vlastní samotu a nést plně odpovědnost za svý autorství života
A tak máš určitou tendenci k tomu splývání s druhým člověkem. Jakoby ztratíš se v něm, upadneš do něj. Jo, to je tak trošku jako něco, kdy já třeba, ano, je to trošku jako pomáhá v okamžiku, když si třeba medituju na to, jak veverka vidí jako svět. Najednou si trošku uteču do jeho světa. Jo? Jo, tak si trošku do toho uteču. Ale jde o to, vlastně jako, že pokud ty nejsi schopen vydržet svoji samotu, tak si toho druhého člověka přivlastňuješ jako nějaký nástroj, který tě má od té samoty právě osvobozovat. No, to je v podstatě vlastně jako celý vlastně jako koncept jako mnoha zábav. Jo? Vlastně jako proč, jo? A vůbec se rozumíš jako mezilidský vztahů. Zažil jsem to, já myslím, že pubertě jsme to asi zažili všichni, jako trošku máme strach toho života, tak se jako furt držíme nějaký partiček vlastně jako a nějak úzkostně se jako bojíme vlastně jako být sami, abychom se nekonfrontovali s nějakými otázkami, které jsou nepříjemné. A tak furt voláš kámošům a ptáš se jich, co děláš, víš co. A najednou si potom uvědomíš, vlastně, jako, že ty lidi vlastně potřebuješ jenom proto, abys nebyl sám. Jo? Že tě vlastně ten člověk vůbec nezajímá. Jo? Ten člověk vlastně tě zajímá jenom pocit, vlastně, pokud tě rozptýlí vlastně tvojí vlastní samotu. Jo? A to znamená, vlastně, jako, že toho člověka používáš jako nástroj. Jo? A asi způsobem jako právě uplatňuješ ten vztah, to, co popisoval ten Buber, já, ono. Jo? Nevidíš toho člověka jako ty, jo, jako druhou bytost. A tady je vlastně krásná citace. Pokud nás však přemůže hrůza před propastí samoty, nenavážeme s druhým kontakt, ale místo toho po nich budeme lapat rukama, abychom se neutopili v moře existence. V tomto případě naše vztahy vůbec nebudou opravdovými vztahy, ale budou to znetvořeněny, potraty, karikatury toho, co by mohlo být. Nebudeme přistupovat k druhým s plným vědomím, že jsou jako my, vnímající bytosti, rovněž osamělí, rovněž vyděšený, kteří se rovněž spojí ve věcí, budují svůj zabydlený svět. V takovém případě se k druhým lidem chováme jako k nástrojům nebo k zařízení. Jo? Tak to vlastně to je taková odpověď Martina Bubera, jo? Že potom je důležitý se naučit vnímat přesně, že jo? Člověka stejně tak jako osamoceného, vystrašeného, jo? Jako člověka, který má svoji plnou hodnotu sám v sobě. A základní otázkou je to, jak toho člověka nějakým způsobem nedegradovat na ten nástroj, aby se nestal jako naplněním mých vlastně jako nějakých potřeb. Hele, zažil jsem to třeba v některých vztazích, jo, kdy prostě jako se jeden, každý z nich v tom páru chtěl prostě odejít. Už cítili vlastně jako, že musí vlastně jako nějak vykročit jako z toho vztahu, aby se nějak mohli vůbec jako realizovat, aby mohli jako být víc sami sebou, vůbec se jako posunuli v tom životě. Ale nemohli, protože když jako se nad tím zamyslel a oni se nad tím zamysleli, tak měli fakt strach vlastně jako z toho, jako jednak z toho ze života, jednak z toho vlastně jako osamocení a jednak z toho vlastně jako, že přijdou vlastně jako o to, co jim ten druhý člověk jako dává, jak je nasycuje. Jo. A tady vlastně jako si právě jako ten Jalom a ostatní že psychoterapeuti se ptají, jak vlastně jako realizovat vztah k člověku bez vlastní potřeby. Jo. A fakt se jako nad tím zamyslet, to je fakt úžasný. Jako nakolik vlastně jako budu s druhým člověkem, pokud nebudu mít vlastní potřebu. Nějaký zájem, který by měl. Jo, vlastně jako zavolal bych vlastně jako Jirkovi vlastně jako jen tak, vlastně jako, když by vlastně jako jsem jako nic nepotřeboval. Jo, zajímal by mě ten člověk vlastně jako jen tak. Jo, a to je vlastně jako ta otázka. Nakolik vlastně jako ty druhý vlastně jako potřebujeme, protože tam máme svůj zájem, nebo nás zajímají a máme rádi pro to, jaký jsou sami o sobě. Jo? A tady vlastně tady začíná právě ten zdravý vztah. Vlastně jako, že tam jako nenaplňují. Jasně, no ten Erik Fromm říká, miluji tě, protože tě potřebuji, nebo potřebuji tě, protože tě miluji. To je vlastně jako velký rozdíl. Jo? Buď toho člověka miluješ, jo, proto ho potřebuješ, prostě jako chceš s ním být. A nebo ho miluješ proto, že máš nějakou potřebu. Jo, a to je přesně vlastně jako ono. A v tu chvíli vlastně jako, tak vůbec je jako taky problém v současné společnosti. My všechno vnímáme funkcionálně. Jo? Něco pro něco. Jo, rozumíš, jako, že tady, jako, ten Erik Fromm, protože byl sociální kritik, že jo, taky filozof, tak se na tím vážně zamýšlí. Jo. Jako, má ten člověk hodnotu vlastně jako jen tak, nebo nakolik vlastně jako mu ji určuje trh, vlastně jako, nebo společenské postavení a tak dále. To je právě vlastně jako to. No a jak to teda je? Jak to je? Jako já se tohle, jako fakt se to, jako, když jsem to rozpoznal u sebe, když jsem jako, hořel, když jsem poznal ten svůj stín, tak jsem poznal to, vlastně, jako, že ty lidi fakt zneužívám, protože jako fakt jako je používám jako nástroje. Jo? A
A od té doby se nějak snažím fakt si klást tu otázku, nakolik, jako Lukáši, ty lidi máš rád pro to, jaký jsou, jo? A ne, protože od nich něco potřebuješ. Jako, no, tak potom vlastně vzniká jako fakt jako zájem o toho člověka jako takovýho, jo? A navíc vlastně jako jsem jako zjistil, že to, co jako pomáhá jako překročení té samoty, je to vlastně jako, že furt nebudeš jako sám jako hledět na sebe, jo? Zajímajte se o mě, vlastně jako naplňujte tými potřeby. Ale četl jsem v té době Carnegieho, Dale Carnegieho, jak získal přátelé a působit na lidi. A to byla, je to taková, jako, taková rozvojová literatura pro businessmeny, ale tam byla fakt hrozně zajímavá věta. Prostě pokud chcete získat přátelé a mít jako nějak vůbec působit na lidi, tak o ně musíte mít fakt opravdový zájem. No, opravdový zájem, jo. A jsem říkal, ty vole, to je fakt jako věta, víš co v té době, co jsem říkal, opravdu zájem o lidi, jako, co, je fakt, to je hustý, tak já to zkusím. A pak jsem se prostě jako začal o ty lidi zajímat a najednou jsem zjistil, vlastně, jako, že jsem fakt vykročil vlastně jako z takový jako narcistní vlastně jako bubliny, jako, když jsem najednou jel jako s druhýma lidma, jo, a že to byl fakt jako živej vztah. Takže to tam bylo jako zajímavý, no. A potom právě jako je From, který napsal neuvěřitelně krásnou knihu Umění milovat. Krásná kniha, fakt jako doporučuju. On právě říká, vlastně, jako, že láska je jako umění. Vlastně, jako, že něco, vlastně, co jako uzískává dovednost v lásce. Že to není něco, co je samozřejmé. A on právě říká, že láska vlastně, jako, je základní odpověď na tu existenciální úzkost ze samoty. Jo? Že překračujeme právě skrze tu lásku, vlastně, jako, tu samotu. Že se skutečně jako, propojujeme s druhým člověkem právě skrze tu péči, skrze vlastně, jako, to zájem, skrze odpovědnost, jo, takže, ale pokud nějakým způsobem nejsme schopni jako lásky, tak vlastně jako volíme jiný strategie, které jsou jako neúčinné, ale na chvilinku třeba změkčí tu bolest z té existenciální samoty, z té nouze. Je to sadismus a masochismus, jo, že vlastně jako buď si ten ovládající, nebo se necháváš ovládat, jako by nějak jako srostete jako symbioticky, vlastně jako v takovém zvláštnosti do sadomasochistickém vztahu, takže vlastně jako si tam úplně jako ztratí ty já, že jo, takže tam není úplně to osamělost. Jo, stejně je to jako třeba, že jo, v tom kompulzivní sexualitě, že prostě jako potřebuješ vlastně jako se vybíjet sexuálně, proto jenom, aby si zapomněl vlastně jako na tu samotu, že jo, aby si se nechvilinko spojil třeba. Moc, vlastně jako, že v okamžiku, vlastně jako, přesně, jako, že v okamžiku nejsme schopni milovat, tak používáme moc. Jo, protože skrze moc se taky můžeš spojit s člověkem. A už to není jako v lásce, není to propojen v lásce, ale je to skrze jako moc, skrze vlastně jako nějakou techniku ovládání nebo něčeho takového. A potom konformita, jako nejčastější. Prostě jako ztratím se prostě v davu. Rozpustím se vlastně jako i tu identitu s tím, že prostě jako, že budu dělat všechno jako ostatní. Jo, ale tyhle ty techniky nejsou účinný. Jo, a především na té tendence jako být pohlcen nebo pohlcovat. Jo, pro mě to bylo hrozně zajímavý, že jsem měl přesně narušenou tu vztahovou vazbu, takže já jsem jako se furt jako mě nechával jako pohlcovat druhýma lidma. Aha, jo, aha, že jsem, jako jsem v tom typu zachránce, že jo, takže furt jsem byl tady jako připraven vlastně jako sloužit, že jo, takže furt jsem se jako nechal pohlcovat, což je taky jako zvláštní únik před tou samotou. No, přesně. Asi jdu taky na záchod, jo, ale můžu pokračovat. Potom přesně, nebo útěk do práce, jo, vlastně jako, že taky utíkáme jako do práce, jako možná ten workoholismus je taky odpověď právě jako na tu samotu a ztráta vědomí, myslím si, že vlastně jako, že spoustu jako závislostí na drogách, na alkoholu a tak dále, může právě taky otupovat vlastně jako to osamocení, aspoň na chvíli ztratíme vlastně jako tu úzkost. Já si tady najdu. Jo. A jako se přesuneme k smyslu života. Tak, ztráta smyslu života. A já bych... Jo. Vůbec jako vlastně... Často se setkáváme v terapii vlastně jako s otázkou smyslu života. Jo, jako proč jsem tady, vlastně jako, jaký to má smysl, k čemu to směřuje, vlastně jako, co naplňuju vlastně a tak dále. A
A to je poměrně vlastně jako zásadní otázka v současnosti, protože my se jako přesouváme, přece jenom jako žijeme jako v moderní době, že jo, no už postmoderně v podstatě, a jako přece jenom vlastně jako už nežijeme v, řekněme, společenstvích, které je jako strukturované jako náboženským, nebo nějakou kosmologií, jako podmíněnou náboženskou nějakou představou. Jo. Jo? A tohle vlastně jako nějakým způsobem je něco, že jo, přesně, okamžiku, kdy přišlo to osvícenectví, že jo, najednou jako tady už nebyl jako Bůh, jako garant nějakého smyslu a kosmického řádu, že jo, absolutní pravdy a čehosi, tak už tady bylo zřejmé, že přece jenom, že jo, potom přišly různý ty srovnávací antropologie, jako srovnávací náboženství a tak dále. Najednou tady bylo zřejmé, že tady víc odpovědí na ten smysl života, jako z více kultur, že jo, a tam možná vlastně jako jsme právě dospěli k tomu relativismu právě těch hodnot, že jo, vlastně jako a těch studií kosmologií a čím dál víc jsme se začali uvědomovat, že možná jsme jako to my, tvůrci právě té, vlastně konkrétně vlastně jako té naší kosmologie pojetí světa a to, jakým způsobem jako strukturujeme, řekněme, ten, to naše pojetí smyslu života. Že jo, a to přesně jako věděl, že jo, Nietzsche, že jo, Nietzsche vlastně jako to si najednou uvědomoval, že jo, že přichází ta smrt Boha, že my jsme zabili Boha. A kdo teda najednou tady bude ten garantem vlastně jako těch hodnot, společenských norem, jo? Na koho zavěsíme tu desku hodnot, ke který se budeme upínat a skrze níž se budeme přesahovat. A on právě najednou jako nazřel, tady to, právě to on skutečně jako domyslel ten nihilismus jako do konce, že jo? Uvědomil vlastně jako, že jsme to my, kdo to konstituje jako sám ze sebe, kdo je ten autor. A najednou právě jako vzýval k tomu, právě k tomu jako na člověku, že ten na člověk bude ten tvůrce, jako jakýsi dítě, že ten třetí stav ducha, že najednou to dítě vlastně jako bude jako to tvůrčí, vlastně jako ten jedinec, který se roztáčí sám za sebe a říká, jako přitakávám tomu životu. A bude vlastně jako schopen nést tu odpovědnost za to, jaký hodnoty vlastně jako postaví a jak ten, jako, jak ten, jak, jaký smysl životu přiskne. Vlastně způsobem je to hrdinská, že jo, hrdinská úloha, že jo, nějakým způsobem vědět to, že jsem to postavil, že jsem to takhle jako navnímal, že jsem to takhle pojmenoval a že jsou to mý hodnoty, vlastně jako jich skrze něž vlastně jako rostu, ale tady jsem se tam jako položil. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. A právě vlastně, jako, že jako ztráta smyslu života nebo vůbec jako smysl života si, že opírá právě o nějaký kosmický smysl. A ten kosmický smysl spočíval v podstatě v tom, že je tady jedinec a je tady jako nějaký kosmický řád, vůči němuž vlastně jako on je odpovědný. Jo, nebo řekněme, vlastně jako on odpovídá tomuhle kosmickému řádu. Krásně třeba to říkali Řekové, když říkali, dobře, vlastně jako jak se člověk vyrovná se smrtí. Buď tak, že ji přesáhne skrze rodinu, jo, že jako založíš jako děti a v těch dětech vlastně jako budeš jako nesmrtelný, protože řekněme, ten život bude pokračovat do nekonečna. Nebo skrze slávu, že jo, vlastně jako bylo velký téma řeku, že dostaneš, jako vydobíš si slávu tak, že vlastně jako budoucí generace na tebe nezapomenou. Ale to pro ně taky nebylo dostatečně uspokojivý. A tak se snažili najít, říkali tomu, jako najít svůj, jako svoje místo ve středu vlastně jako bytí nebo v kosmu. Jo, vlastně jako v tom kosmu najít ten, to svoje pravé místo. A v okamžiku, když splneš jako s tím pravým místem, tak se jako sjednotíš tím kosmem. A právě vlastně jako nějakým způsobem pochopíš, že participuješ na té věčnosti. Že vlastně jako je tady něco, vlastně co, vlastně jako do čehož vlastně jako budeš navždy vpleten. Myslím, že to je krásná, jako krásná záležitost. I moje odpověď právě jako na tu smrtelnost je v tom, že se snažím jako by něco po sobě zanechat třeba. Jo, vystavit třeba jako napsat knihu, nebo krásná myšlenka, nebo to, co jako mě často, jako často hodně těší, je to, že třeba teď tady něco povídám, tohle vlastně jako to, co povídám, vlastně jako nějakým způsobem zapůsobí třeba na druhý, to je nějak ovlivní a to, oni budou třeba jako zase nějak jako to předají třeba někomu dalšímu, něco, co vlastně jako co je inspirovalo. A už jen to, vlastně jako, že jsem tady něco předal, vyplodil, nějakým způsobem bude už vlastně jako navždy jako předeno, vpleteno vlastně jako do tý, toho řádu, vlastně jako té skutečnosti, do té kauzality, která se bude táhnout na věčnost. Takže vlastně jako Lukáš Karas v podstatě neumře, protože už tady něco řekl, nějak působil. A myslíš, že je možný jako nebejt na svým místě? Hmm.
Myslím si, že ty Řekové to mysleli tak, že okamžiku, ano, kdy najdeš vlastně jako tu, řekněme, tu úlohu, vlastně jako ten středobod toho bytí, kde nebudeš utíkat před tím životem a nějakým způsobem odvážně jako se vrhneš do toho života tak, aby se ho naplnil. Jo, myslím si, že můžeš jako nenaplnit svůj život, nebýt v tom středu, když se staneš jako třeba závislý ve vztahu, že jo, nebo nikdy neodejdeš. A když právě to je ten můj úkol? Aha, no tak možná. Tak, a to je vlastně jako přesně, a to se potom jako dostáváme k tomu, že... To mi přijde takový jako, takový nárok na dokonalost vlastně. No to je možná můj problém, no, celkově jako. Já tě do toho nechci úplně jako vrtat, jo. Ano. Jo, tak v pořádku, asi jo, asi, já nejsem vlastně, jako, neumím to odpovědět, no, ale řekněme, že ty Řekové to vnímali tak, jako, že naplníš vlastně jako, tu svoji, ano, tu individualitu v podstatě, vlastně, jako, že jako, realizuješ sám sebe, právě vlastně, jako, a oni to mysleli, právě ty, možná, ve stavu tý dokonalosti tě hodně jako, mysleli. Ono to je možná to přijetí sebe sama, že jakmile jsem v nějakým závislým vztahu, třeba jak říkáš, aha, tak si myslím, že mám tak v sobě nesrovnáno, že si ani nedokážu připadat, že jsem na svém místě. Uh-huh. Že jde o to, o ten prožitek samotný. Uh-huh. Že to uvědomí toho, jo, ať dělám, co dělám vlastně, tak jsem na svém místě a to jde možná jenom v nějaký určitý situaci. Jo, kdy prostě kovář tam vyrábí ten prostě podkovu, tak dělá jenom to, co má dělat a hotovo. A neřeší žádný, no měl bych radši tamhle prostě něco dělat druháře. Jo. Myslím, že jsme se o tom už spolu i bavili. Jako, že v podstatě jako člověk, který může svůj jako životní smysl jako najít v tom, že je pošťák, že jo? No jasně. A pokud se v tom cítí vlastně jako celé jako kompetentní a realizuje a šťastný, tak proč ne? Že jo? To vůbec jako není problém. Jako, naopak, jako, bába v trafice vlastně jako má stejnou hodnotu vlastně jako kdokoliv jiný, že jo? Ale pokud si tam našla to svý místo a cítí se ve svém středu, jo, v tom středobodu bytí, prostě, ale cítí se, že tam jako nějakým způsobem realizuje svůj potenciál, tak proč ne? Jo, v pořádku. A pokud ne, tak taky v pořádku. Ale asi musí za jako to přijmout odpovědnost, si myslím. Nemusí. Jo, dobře, tak jo. Ale jako není to pro ní potom tak pohodlný. Jo. Aha. Jo, a potom, jo, tak máme tady ten jako náboženský smysl, že to je prostě jako nějaké jako náboženství, o který se opírám, že to nějakým způsobem jako zjevuje vlastně jako nějaký vyšší smysl. Jo, a to vlastně jako asi nemusím jako dál rozvádět, myslím, že jako chápeme vlastně jako, co jako náboženství jako zjevuje za smysl, že jo. A potom spíš vlastně jako je tady jako je potom jako sekulární, pozemský smysl. Jo, přece jenom jako potom přichází právě ty existencialisté, jako Camus, nebo Sartre a že jo, Camus se snažil jako vypořádat, je úžasná kniha, právě Člověk revoltující a on dlouho jako nějakým způsobem jako jeho filozofie absurdity, jo. Když si kladl otázku, no dobře, vlastně jako tak jako tady žiju, nebo vůbec to možná si klademe jako spoustu, jako spoustukrát my často sami, vlastně jako, že dobře žiju, vlastně jako teď tady jako něco budu, jako tady něco realizuju, no, potom umřu, a vlastně jako, k čemu to jako bylo, vlastně jako, k čemu jsem tady vlastně jako, se pachtil, vlastně jako, trpěl, jo, vlastně jako, vybudoval jsem sám sebe, realizoval jsem svůj potenciál, vlastně jako, vtisknul jsem životu smysl, nějaký jako, vlastní řád a nějaký vlastní hodnoty a potom chce je chcípnu. K čemu to jako je teda? Vlastně, když je to naprosto absurdní. Vlastně, celou dobu se tady jako taháme vlastně jako o moc, o lásku, vlastně jako neustále se přeme vlastně jako určitý společenský pozice. Jako absurdní divadlo naprosto, jako k čemu? Jako, jo? A on když právě vlastně si najednou uvědomuje, že ten člověk je jako tvůrcem jako sebe sama, že jo? Nějak jako vychází jako z toho svého středu a on je autor vlastně jako právě toho vlastního sebepojetí, tak na to odpovídá, dobře, konfrontujeme se tady jako s absurditou, ale přece jenom jsou tady určitý body, vlastně, které můžeme na tu absurditu toho života odpovědět. A je to odvaha, vzpoura proti té absurdnosti a bratrská solidarita a láska. Jo, takže stejně nějakým způsobem, i když on je existenciální sekulární myslitel, tak se jako dospívá jako poměrně jako podobným tématům, jako zněvuje třeba náboženský smysl. Bratrská láska nebo solidarita. Jo? Uh-huh. Odvaha.
Spoura proti absurditě, vlastně fascinující téma. Sartre třeba dospíval jako něčemu podobnému, pomoc jako druhým, solidarita, být v proudu života, jo, tak taky velmi zajímavý. A potom vlastně jsou, jako, jak vlastně se vypořádat třeba jako se ztrátou smyslu života, jako nějaký techniky. Jo. Máme tady tvořivost, jo, což je fascinující, protože jako ve chvíli, kdy tvoříš, tak tvoření vlastně jako je bezproč. Musíš jako tvoříš, mě to baví, kreslím, protože to miluju. Chci prostě, jako hotovo. Jo. A já jsem právě měl hrozně jako zajímavý jako takový jako zjevení, jako takový uvědomění, když jsem se zeptal Barborky, mý dcery, jsem se zeptal, Barborko, a proč jsi to namalovala? A ona, jen tak. A najednou to bylo takový jako zajímavý, jako kdyby se říkal, kdyby jsem tam jako cítil, kdyby mi odpověděl samotný stvořitel, ty jsi se zeptal, jako proč to stvořil, jako k čemu to jako je? A on, jen tak. A teď si jako najednou uvědomíš vlastně jako tu legraci, že vlastně jako fakt jako tisíce let jsou tady 2500 let, jsou tady filozofové, kteří se snaží odpovědět na smysl života. Jo. A vlastně možná právě ta odpověď není, protože ten svět je stvořený jen tak. Nemá to důvod, nemá to účel. Text toho stopařova průvodce, že jo? Přesně. Jaká je základní odpověď na otázku života ve smíru a vůbec? Ano, je 42. Jo, a myslím, že tahle ta odpověď, to, co mi dala ta Barborka, je právě vlastně jako nejpravdivější. Uh-huh. Jo, že právě jako, no, a potom se k tomu vrátím. Seberealizace, jo, nějakým způsobem Maslow hovoří o tom, že to je jako nějaká pyramida hodnot, jo, nejdřív vlastně jako o to jako zabezpečení, o přežití, až vlastně jako po sebe uskutečnění, tak vlastně jako skrze to, jak naplňuji tenhle ten žebříček, tak vlastně jako se realizuju a odpovídám jako na ten život. Sebetranscendence, to je zase okamžik, myslím, že to známe, vlastně jako v podstatě jako když pracujeme s psychedeliky, meditujeme, nějakým způsobem se zabýváme jako, nějakou spiritualitou, tak to je jako okamžik taky, jako kdy transcenduju já, kdy v podstatě jako spojuju vlastně jako s nějakým jako vyšším vyšším smyslem, nějakým způsobem jako poznávám jako nějaký transcendentní řád stvoření. A, no a potom, ten, potom se dostáváme k Franklovi. Frankl v podstatě celou svoji psychoterapii vystavil právě na hledání smyslu. Jo? Protože to, co je jako nejšílenější, je vůbec jako okamžiku, kdy budeš mít psychoterapii člověka a on nebude mít ten smysl, tak pro něj to bude nesnesitelné utrpení. Okamžiku, kdy víš, vlastně, jako, že máš smysl, jako, víš, čemu směřuješ, jako, vlastně, jako, kam, to, vlastně, to, vůbec, jak je to naplněný smyslem, tak pokud vlastně, jako, trpíš, tak víš, vlastně, jako, ano, teď vlastně tady jako, řekne, jako, otevřu vlastně, jako, nějaký starý rány, jako, zaléčím se, nějakým způsobem se uzdravím, ale dělám to proto, abych jako v budoucnosti mohl udělat toto třeba. Jo? Abych třeba mohl založit rodinu, abych se mohl postarat o svý děti třeba. Jo? Nebo vůbec, abych mohl být řekněme, jako člověkem, který je schopen lásky třeba. Jo? Takže pokud tam jako vidíš v tom smysl, tak to utrpení je snesitelnější. Pokud smysl nemáš, tak fakt trpíš. Jo? A to je echt utrpení. Jo? A přesně vlastně právě jako taky na to odpovídá, že ho právě Nietzsche vlastně jako říká, že přesně vlastně jako vyhledat vlastně jako člověk jako smysl, který je hoden, cíl, který je tě hoden a k němu vlastně jako růst a potom, když trpíš, vlastně jako tak je to vlastně jako v podstatě něco, kdy se právě realizuješ skrze vlastně jako skrze utrpení, taky rosteš, jo. A právě ten Frankl, ten smysl začal, nebo tu hodnotu toho smyslu a tu důležitost smyslu právě pozoroval právě v té Osvětimi, v koncentračním táboře, když nějakým způsobem se snažil zachránit ty svý spoluvězně, tak jim říkal, přicházel za ním a říkal, kdo tam na tebe čeká, co budeš dělat potom, až se vrátíš. Jo? A právě když vlastně nějakým způsobem jako zpřítomňoval těm lidem právě tuhle tu naději, vlastně té budoucnosti, toho, co to, jako ta budoucnost přinese, tak často vlastně jako pokud se ty lidi byli schopni udržet ten smysl jako v tom utrpení, tak vlastně jako často to i vydrželi a zvládli. Pokud ty lidi ten smysl ztratili a najednou jako se jako upadli do té absurdnosti celé té situace, tak prostě jako úplně opustili život. Jo? To, jako je to zlomilo. Takže ten Frankl na tom vystavil celou psychoterapii, která se táže po tom smyslu
ten smysl tě nějak transcenduje, jako vede do budoucnosti, nějak vlastně pomáhá. Nicméně vlastně jako to, co je důležité, vlastně jako je si taky uvědomit, že jako my se to často jako ptáme jako po smyslu v tom znění, jako kam to směřuje, jo, k čemu, proč, jo. A jenomže tady vlastně je důležité si uvědomit, že život není nástroj, jo, že jakoby, nebo takhle. Vlastně spíš je důležitý jako nacházet smysl už v tom, že jako řekněme, jsem na té cestě a ne vlastně jako toho, vlastně jako, že dokud jsem toho nedosáhl, tak to nemá ještě tu hodnotu. Jo, jestli řeknu v tom... No, jako to cesta je cíl prostě. Jo, přesně, cesta je jako cíl. A teď, ale často lidi se tě zeptají, ale když to skončí, tak vlastně jako zemřu, tak čemu to jako má smysl, jo? Ale to, že něco končí, jako neznamená, že to nemá smysl. To je taky důležitý. Já přeci vlastně jako to, že jako moje dcera jednou umře, neznamená, že se o ní přestanu starat. Jo, vlastně jako už to, vlastně jako ten projev, to, že je tady, prostě to už je samo o sobě důležitý. To... Ono jako přijde, že už se je potřeba zjistit, cože se to vlastně, co to znamená? Co myslím tím smysl života? Teď on se nerozuměl. Jako... No pokud... Co myslím tou otázkou smysl života vlastně? Jaký mám smysl života? Co to jako... No jo, a teď on právě možná odpovím, právě se vrátím k té Barborce, když mi řekla, se si zeptal, proč to namalovala a ona říká jen tak. A já jsem si najednou tak zamyslel a říkám si, no a co když ten Bůh, nebo vůbec jako jestli tady jako nějaký absolutno, co to stvořilo jen tak. V tom případě vlastně jako ten smysl toho života je v tom životě, jo. A právě to říká ten mistr Eckhart, říká, že Bůh není v proč, jo. Jakože Bůh není jako na nějak, jako on nemá ten smysl, vlastně jako, že by byl tady proto, aby vlastně jako stanovil nějaký zákony a dával nám vlastně jako nějakým způsobem nás jako řídil a usměrňoval a aby vtiskl vlastně jako tomu jako světu právě jako nějaký smysl. To, prostě jako Bůh je, nebo vůbec jako, že svět je, život je, protože je. Jo? A život právě není jako, jako proto, vlastně jako, že teď jsem tady jako v tom smyslu, jako Lukáš nebo vůbec jako člověk je tady proto, aby vlastně jako nějakým způsobem se evolučně jako vyvíjel, že on je jako nějaký nástroj, nějaký jako změny, nějakého vývoje. Ne, prostě jako už v tom, že jsem tady a že jsem takový, to už vlastně jako samo o sobě je jako dostatečný důvod, jen tak, jo. Že si neděláme vlastně jako z toho jako života jakoby nějakou kasičku na přání, stejně jako z Boha a tak dále. Vlastně jako, že to má právě, že ten život, jako smysl života je v tom životu samotným. Jo, a to je vlastně právě velký rozdíl v tom, jak východ a západ nazírá právě vlastně jako tajemství života, nebo tajemství smyslu života. Jo, že východ svým způsobem vnímá ten život jako tajemství. A ty jsi vůči tomu tajemství otevřený. Vlastně jako necháváš, vlastně jako, necháš tuhleto otázku nezodpovězenou. Jo, nějak vlastně se necháváš tím prostoupit. Zároveň, ale spíš ten jako západní člověk jako jedná vlastně jako pod vlivem toho, vlastně jako, že se to furt jako někam stupňuje, že se to furt jako někam jde a že ten smysl je právě v tom konečném bodu, v tom cíli. Jenomže ten svět a vesmír možná není ani konečný, možná ten život není konečný, takže čemu by to jako bylo? Vlastně, jako, čemu by to jako mělo směřovat? No, jasně. Prostě je to jako naplňující už samo v sobě. Jo? A právě jako zůstat jako s tím tajemstvím, že to jako má vlastně, ta existence je něčem vlastně, jako hluboká a možná ji vlastně někdy plně nepoznáme. Že ten smysl nějakým způsobem je možná jako jenom v tom, že to je jen tak, a že nějakým způsobem se asi má připodobnit tomu dítěti, který jako v tom tvůrčím jako středobodu realizuje vlastně jako ten život a potenciál vlastně jako samo ze sebe a samo vtiskává vlastně jako tomu svýmu jednání určitý smysl. To je možná vlastně jako to, jo. A to, je jako těžký. Já rozumím tomu vlastně jako, že jako v současnosti, že zvlášť jako okamžiku, jako kdy stojíme vlastně jako v tom sekulárním světě a už nevidíme nad sebou tu autoritu, to stvoření, tak jako přijmu tu odpovědnost za to, vlastně jako, že já jsem ten tvůrce a v tom životu vtiskávám ten smysl za sebe,
to je, jako chce taky odvahu, no. Jo, potom jako spíše ta tendence unikat tomu vlastně, jako, že by ten smysl někdo definuje, že tady budou různý astrologové, jo, že tady budou různý vlastně jako mágové, jako různý náboženský myslitelé, nebo filozofové, nebo vědci, a to mi to jako nadiktujou a tomu jako budu věřit a pro mě je to snažší. Jo, budu vyberu si vlastně jako z toho obrovského množství smyslů života jako jeden. Ale přesto jsem to byl já, no, kdo se pro to rozhodl a nesu za to odpovědnost. Že budu věřit tomu. Tak jo, já si myslím, že tak asi jako všechno, takhle jako z mý strany. Já se kouknu, jestli tu nějaké otázky. Teďka je super příležitost, poslední příležitost na to, napsat nějaké otázky. A já se tě zeptám. Pro jakýho člověka by bylo vhodný pracovat pomocí právě tady té existenciální psychoterapie? Jalom říká, že podstatě jako pro všechny. Jo, to je prostě jako, to je pro každého člověka. No takhle, tak když si představím, aha, mám nějaký trable a chci jít k psychoterapeutovi. Aha. A můžu si vybrat tamhle prostě psychoanalýzu, biosyntézu, mraky různých jiných. Aha. Proč? Jak mám poznat, že zrovna tato existenciální psychoterapie je pro mě? Jako mně se na ní líbí to, že jde fakt na dřeň, jo? Že ten základním kamenům existence. Jo. Právě ten Jalom říká, že pozadí každý ty psychoterapie se tohle všechno stejně jako nás týká. Jo? Protože je to náš vlastně existenciální úděl každého člověka. Jo? Takže každý člověk se někdy konfrontuje vlastně s jedním z těchto aspektů našeho lidství. A takže v podstatě, že když každý psychoterapeut bude dolovat dostatečně dlouho a půjde dostatečně tak hluboko, se stejně, tak se stejně dostane vlastně k těmhle těm základním otázkám. Je. Takže myslím si, že ale tak ono člověk nemusí možná chodit k psychoterapeutovi. Možná vlastně, když si tuhle tu knihu přečte a vůbec jako na každou z těch otázek zamyslí, no, jo, kam se utíká vlastně před osamělostí, jak jako dává smysl životu, nebo kde ten smysl života vůbec jako vidí, jak ten smysl pojmenoval, jak vlastně jako nakládá se svojí svobodou, jestli jako spíš vlastně jako třeba uniká před tou odpovědností, nebo naopak vlastně jako se vidí jako v pozici toho hrdiny, jo, jak vlastně jako odpovídá na smrt, jo, jestli jako spíš to jako nějakým způsobem jako přehlíží, potlačuje, vytěsňuje, anebo naopak vlastně jako třeba ho to zúzkostňuje. A nebo vidí jako spíš nějakou transcendenci vlastně jako nějakým jako náboženským pojetí. Otázka, jo, a každý bychom si jako v tomhle to měli jako najít to svoje. A fakt jako podle mě jako je hodně hrdinský. Podle mě fakt je to něco odvážného si zeptat, jo, a nakolik jsem jako autorem toho rozhodnutí, že to chce vidět takhle. Jo, právě na to se ptá ten jako ten Schopenhauer, říká vlastně jako přesně, jako, že ta realita je hodně podmíněna tu naší vůlí. Jo, tak ji vnímám, jak ji chceme vidět. A právě to. Když jako mi přijde člověk do terapie, tak já se ptám, proč to chce vidět takhle? Proč? Čemu mu to slouží? Jo. Jako, že ty lidi jsou, já nevím, třeba když se budeš ptát třeba po konspirační teorii, to jako poslední dobou řeším. Proč ti lidi potřebují vidět, že ve světě jsou ty zlí vládci, kteří jim všechno zakážou a vždycky je všude vidí? Proč? K čemu jim to slouží? Jako ospravedlňují svůj strach ze své svobody? Jo. Bojí se vlastně, jako, že jsou třeba nekompetentní, že by se lhali? A tak říkají, ne, to nemá smysl, protože oni nám to vlastně jako stejně všechno zakážou. Chtějí se vidět jako otroci? Jo. Tak ptát se po tomhle tom. Proč to chceme vlastně takhle? Proč takhle to pojmenováváme? Tak to mě baví. To mě hodně baví, no. Já se mě zajímá ještě druhá otázka, ale ty jsi na to v podstatě odpověděl. Jak prakticky by taková terapie vypadala? Ale přesně vlastně, jestli jsem to už pochopil. No, no. Jde se po těch otázkách a zpracovávají se ty odpovědi. Jo, tak já podstatě jako nějak tohle jako kombinuji, jak jsem vycházel z té filozofie, ale nejsem fakt jako nějak erudovaný, jo, jako v té filozofii jako nějak do hloubky, to se rozhodně nepovažuji, ale fakt mě mám rád hodně. Tak trošku vlastně jako tam jako do toho vkládám. Jako mám, jako někde to tam jako v pozadí té mý psychoterapie je. A možná vlastně jako občas, jako přece jak jsem trošku jako ten Nietzschean, tak možná občas jsem i takový nekompromisní, jakože víš, jakože občas jako sáhneš vlastně jako trošku hloubš, než jako je jako příjemný možná tomu člověku.
třeba právě zrovna, když jsem jako měl v terapii, nebo to nebyla ani jako terapie, spíš takový kamarádský vztah, takhle jsme jako s kamarádem právě vlastně jako jsem ho jako provázal určitým procesem, tak jsme ho dostali právě do situace, kdy se mu právě rozbil ten jeho vesmír, že jo, a najednou on jako stál vlastně před tím, že ano, on je skutečně autorem té své reality. Jo, tak pro něj to bylo hodně náročný, že jo. Ale je to proces, no. Jako je to proces, jako má důvěru, vlastně jako věří si, že zvládne to. Nicméně vím, že to je náročný, jako dostat se k tomuhle, k té své svobodě. Hele, otázka. Jsou tyto čtyři důvody provázané, nebo můžu mít strach jen z jednoho z důvodů? Třeba ze smrti a z ostatních ne. Asi mluví o těch základních. Já když jsem se nad tím zamýšlel u sebe a jako s několika přáteli, tak jsme jako dospěli, že jako někde vždycky provázan jsou. Jo? Někde to vždycky nějak spolu souvisí. Jo? Takže v okamžiku, kdy mám strach ze smrti a teď se snažím třeba obejít, odpovídat třeba tím třeba vlastně tou výlučností, že jo, tou výlučností, že jo, tak jako nasedám právě na tu individualitu, najednou, když se setkávám s tou individualitou, tak se konfrontuje vlastně jako taky se samotou, jo, když se jako najednou konfrontuju s tou samotou, tak možná taky zjišťuju, že jsem autor vlastně jako toho svého celého příběhu, to znamená, že jsem plně odpovědný vlastně jako za tu svobodu toho svého jednání, že jo, a najednou vlastně jako možná se konfrontuju s tím, že jsem taky jako stvořil ten smysl vlastního života, že jsem to byl já. A to možná vlastně může vést k té úzkosti ze ztráty smyslu života. Jo, takže ono jedno nasedá na druhý a doplňuje se. Já si dovedu představit, že třeba nebudu mít strach ze samoty, ale budu mít strach ze smrti. Tam hodně lehce tam vidím tu souvislost mezi strachem ze smrti a smyslem života. Že si představuju, že naplňuji svůj smysl, tak se tý smrti tolik nebojím, protože už mám pocit, že jsem tady udělal, co jsem měl, nebo jak to říct. To je zajímavý. Ano, to je taky jedna z odpovědí, že prostě jako ty fakt z toho života vyždímeš maximum a potom odcházíš maximálně nasycený, jako z dobrý večeře. No. Že už to jako nemrzí, že už odcházíš, protože jsi fakt nadspanej. Ano, ano, to je pravda. Ale přece jenom zase ten okamžik té smrti, tak ho fakt prožíváme zase sami, že jo. Jo, a je zajímavé, že u lidí, co jsou jako smrtelně nemocný, třeba trpí rakovinou nebo něčím, takže u nich se zvedá jako tendence, jako, vždycky tam taková tendence jako k sexuálnímu vybití. Že oni jsou neuvěřitelně promiskuitní v té době. Jo, že jo, žena třeba teda měla jako, rakovinu děložního čípku, i když jí to fakt prostě muselo bolet, tak stejně vlastně se u ní jako netrhly dveře, jo, z milenci. No, protože je tam strach z té samoty, jako být konfrontován, že jo, s tím umíráním o samotě, že jo. To přesně, jako, to je můj existenciální prožitek. Nikdo jiný to se mnou sdílet nebude, neponesu to. Jo, takže tam, jako se to bude, jako vždycky nějak doplňovat. Jo, a vždycky tak minimálně, jako nějakým na unce jemný, se to tam objeví. No, takže tak. Další žádná otázka tu není. Tak jo. Tak my vám děkujeme. Aha. Ještě jednou připomeneme, kdybyste nám chtěli poslat příspěvek, tak tady na té adrese energiezemě.cz/přispět. A já vám ještě prozradím. Ano, za 14 dní bude přednáška, to si zase připravím já. Bude se to jmenovat, nebo respektive bude to z knížky Anatomie lásky. Je to o tom, jak zkušenost z dětství, nebo vztah z dětství s naším rodičem opačného pohlaví, to znamená vztah dcera s otcem, nebo syn s matkou, jakým způsobem to ovlivňuje v dospělosti naše partnerské vztahy, jakým způsobem se s tím dá pracovat, protože je tam vlastně relativně malé množství těch nejběžnějších vzorců, který se v tom dětství odehrajou, ale děje pak nějakým způsobem dosycujou nebo opakujou v té dospělosti. A mě se tohle téma osobně týká, protože mám rodiče a
chci vztahy. Myslím si, že se to vlastně osobně týká skoro každýho. A... úžasná kniha, opravdu. No, já to čtu prostě a na každý stránce se musím potrhat, říkám si, jo, to je ono prostě, to tam vystih. Tak je pravda, že těším. Tahle kniha mi taky poskytla mnoho odpovědí a že to je hutný materiál. Studi- no, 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 super. No. To je pravda, no. Tak se na ní těším, to je krásný. Tak jo? Tak jo, ještě mrknu, protože ono to má zpoždění, jestli tam náhodou není nějaká otázka. Jenom někdo nám děkuje, my taky děkujeme. Děkujeme. A těšíme se za 14 dní. Jo, mějte se krásně. Ahoj. Čau. Ahoj.